Chicago, overlooking the city of Los Angeles. This is your Universal Perspective with Joseph Dolezal. Hezký večer, vážení posluchači. Já vás opět vítám z plzeňského studia Svobodného vysílače a mám tu dnes dva velmi milé hosty. Tak především jako hlavní host je tu pan Okamura. Hezký večer, pane Okamuro. Hezký večer vám i posluchačům. Ano. A jako druhý host je tu opět po delší době pan Doležal. Hezký večer, pane Doležale, přímo do USA. Dobrý večer, přeju všem posluchačům. Ano. Slyšíme se. Tady bohužel kříží zvuk, takže... Kříží zvuk, tak to nevím, jak ano. Je to možné, že se kříží zvuk. Nevadí, já jsem měl puštěn to vysílání tady přes vaši stránku, takže mě to... Tak, už se to pořád vracelo. Takže teď jsem to vypnul a teď už to slyším OK. Zdravím tímto taky pana Okamuru. Ano. Kterého bohužel nevidím, ale zdravím ho přesto. Nevidíte se, ale dobrý večer. Posluchači a diváci vše vidí. Předpokládám, že mnoho lidí dnes, mnoho diváků následuje přes TV vysílání a mnoho též přes rádio. Takže já tu mám zase pana Okamuru po měsíci zhruba, jak jsme se vždy domlouvali, a věřím, že za tu dobu se událo mnoho a mnoho zajímavých věcí, o kterých by jistě pan Okamura rád promluvil na Svobodném vysílači CS, naprosto svobodně, jako vždy. Máte samozřejmě možnost zavolat do vysílání. Telefon jistě znáte, jinak 608 12 14 19 a ptát se pana Okamury na různé otázky, které vás nejvíce zajímají. A nebo též pošlete na Skype, ale na Skype ne, raději ne, protože tam mám pana Doležela, takže na mail. Na mail, když tak posílejte dotazy. Jak už jsem teďko řekl, ano, na Skypeu svcs.vysílání bohužel mám obsazeno, takže jediná komunikace je přes mail a nebo přes telefon, ale i tak si myslím, že to úplně stačí. Tak, a já možná, když tu máme pana Doležela, tak jako čestného hosta se po dlouhé době bych možná, pane Doležele, vám dal slovo, abyste položil případně první otázku na pana Okamuru vy. Co vy na to? Jste na to připravený? Nebo jsem vás překvapil? Já, jako obvykle jste mě zaskočil, nicméně já otázky mám připravený pro pana Okamuru, ale myslím, že bychom mu měli dát ze začátku pole, protože to je jeho program, tak těch otázek, ty spíš budou doplňující, který bych potom mu mohl podat. Takže bych předal slovo spíš jemu a potom položil otázky, které by mě mohly nebo respektive posluchače zajímat a mě taktéž. Dobře, pane Okamuro, takže jestli chcete něco na úvod říci, tak máte možnost, jestli... Ne, mě se ptejte, já... Jo? Jako... To má zajímá. Dobře, tak jako se tady budeme navzájem dávat přednost, tak přehazovat. Pane Doležele, tak něco položte nějakou otázku. Já bych spíš takový komenty, který jsem tady chtěl říct. My jsme se o tom prakticky teď hned ze začátku bavili.
že pan Okamura by, jestliže ještě nemá, tak by si měl udělat nějakou znělku, která vnikne do podvědomí posluchačů. Mm-hmm. To je, já si myslím, taky dost důležitý. Pro, obzvlášť teď, když dochází k finále voleb, nebo respektive jde k volbám. Mm-hmm. Pak bych ještě měl takovou, já jsem si všimnul na stránkách pana Okamury, že tam má elektronický formulář pro zájemce se přihlásit do strany. Já jsem v podstatě jako zjišťoval, kde se to dá sehnat a je to pouze, nebo respektive já jsem to aspoň pouze dohledal na jeho webu. Takže já myslím, že by bylo, nebylo by špatné to uveřejnit i na stránkách, dejme tomu jako dneska, tak by mohla být třeba běžet souběžně reklama na tom vysílání s upozorněním, kdo má zájem se přihlásit do SPD, tak může vyplnit tento elektronický formulář, aby tam byl vizuální odkaz. Rozumíte mi, co tím myslím? Pane Hlávko. A teď nikoho neslyším. Nevím, asi vám to vypadlo. Nicméně nevím, jestli mě slyšíte nebo neslyšíte. Já vám slyším. Tak, jo, výborně. A pan Hlávka? Ano, já jsem teď měl tady telefonát, kde mi tady upozorňovali na takovou věc, ale já jsem teď teda neslyšel, co jste říkali. Takže s otázkou... No to je v pořádku. Tam nebyla otázka, tam byla jenom připomínka. Připomínka. Takže já začnu rovnou teda otázkama, protože je toho hodně. Máte toho hodně. No, ano, přesně tak. Dobře, nějaký dobře, přichází stále. Dobře, tak já začnu. Pane Okamuro, dnes bylo zase v televizi takový mnoho řečí okolo předvolební kampaně, nicméně já jsem si všiml, že dnes začíná kampaň na prezidenta. Já jsem se vás chtěl zeptat, protože to nevím jistě, zda taky máte nějakého kandidáta na prezidenta, nebo zdali zase nekandidujete vy jako minulé, anebo zda někoho podporujete. Jak jste na tom teda s prezidentskou kampaní? No, tak my jako hnutí SPD, my se plně soustředíme na volby do poslanecké sněmovny. To je pro nás absolutně prioritou. Ty jsou říjnou směrem k přímé demokracii, směrem ke spravedlnosti, směrem k tomu, aby Česká republika. My jsme se v SPD domluvili, že po volbách do poslanecké sněmovny se zamyslíme, podíváme se na to, jací kandidáti kandidují a který z kandidátů, nebo zdali je tam takový kandidát, který má blízko nebo má určité programové přesahy s naším politickým programem. To znamená, teď to, co nás zajímá, je volby do poslanecké sněmovny. Nic jiného nás v tuto chvíli v podstatě nezajímá a tam věnujeme veškeré síly. To znamená, my budeme prezidentskou volbu řešit po volbách do poslanecké sněmovny. Mm-hmm. Výborně. I to je řešení, protože opravdu je třeba se soustředit vždy na to nejpodstatnější. Tak jo, já teda bych v zápětí dal další otázku, která zatím přímo nesouvisí jakoby s tím tématem dnešním, ale všiml jsem si tež, že dnes, nebo včera, nebo jak to je nyní, je 25. výročí od rozdělení ČSFR. Myslíte si, pane Doležele, že to rozdělení, nebo nemyslíte si, že to rozdělení bylo jakési protiústavní, protože tady pořád platí zákon číslo 321 z roku 91, kdy hned v článku 1 odstavec 2 jasně píše, že rozdělit lze jen pomocí referenda. Jak to vnímáte, toto, že nikdo se tohoto zákonu absolutně nevnímá? Nezajímá. Já doufám, že žertujete, pane Hlávko. Ne, je to tak, je to tak skutečně. Já vím, ne, to já vím, že je to tak. To je jenom, že se mě na to ptáte, jak je na to můj názor. Ne, já se ptám pana Okamuru. Ne,
Vy jste řekl pane Doležele, takže proto... Pardon. No, pane Okamuru se to... jestli to ví to, tohleto. Pane Okamuru, ano. No tak jako podívejte se, to, že mělo být rozdělení na základě referenda, to vím, to mi i lidé často se mě na to ptají, ale spíše otázkou, co tedy s tím dneska? No, to je právě otázku. No tak já říkám, že jestli mně třeba nepřipadá vůbec reálné, jo, já jsem v té době v politice nebyl, ale bylo by skutečně dobré, aby tady byl tedy nějaký návrh v tom případě, jakým způsobem by vůbec toto šlo vrátit a jakým způsobem by šlo tedy udělat celou věc po 20 několika letech jinak. No, jde... Prosím? Vypadáváte. No, řešení, mě upřímně řečeno, to řešení, které by šlo skutečně realizovat, tak mě v tuto chvíli bohužel nenapadá, protože jak na Slovensku už mají úplně jinou měnu, mají euro, mají úplně jinou politickou situaci, tak v České republice máme i jinou měnu dokonce, jsme v jiné politické situaci. To znamená v podstatě, já jsem na ten dotaz celkem často tázán, ale myslím hlavně posluchači, třeba, kteří poslouchají Svobodný vysílač, a když je někde třeba potkám, ale já když se zeptám na to, jaké je teda návrh řešení, které vyšlo technicky a vůbec realizovat, tak mi nikdo neodpověděl. Ono jde o to přeci, že pokud to bylo protiústavní, tak to se nepromlčuje, takže dát jakýsi... Jasně, ale co je cílem toho? Já bych se rád zeptal... Jo. Ano, rozumím. Jestli má být zpátky Československo, takže se musíme zeptat, kdo zaplatí tedy ty neskutečné miliardy korun. Protože znova říkám, oni mají euro, my nemáme euro, a to říkám jednu z mnoha drobností. Drobnost, to je jednu z mnoha věcí, která je třeba jedním z technických problémů, jak cokoliv vracet zpátky. Takže já nejsem jako pro nebo proti, já jako nic neříkám, já se jenom ptám, že ten, kdo to navrhuje, já jsem v té době v politice vůbec nebyl, jako to bylo, jako mě bylo v době rozdělení Československa, mě bylo 20 let, jako to znamená, já jenom bych chtěl zároveň slyšet ti, co to prosazují, že je to protiústavní a že se to má vrátit zpátky, tak mě pořád od všech chybí, že já se hned automaticky každýho zeptám, co tedy je ten návrh řešení, jakým způsobem bychom tedy měli postupovat, pakliže někdo něco navrhuje. Jo? A mě technické řešení této věci nějak jakoby nenapadá, proto já bych se chtěl zeptat, jaké je to řešení, pakliže by tedy se mělo něco vracet zpátky. Já bych chtěl, a kolik to bude stát třeba, nebo jak to vlastně máme řešit. Já jsem u toho nebyl, jo, takže já s tím nemám, jako politicky jsem na to neměl žádný vliv. Takhle, já samozřejmě vím o řešení, vím taky asi, jak by se to mělo udělat, ale myslím si, že to není teď zrovna... Teď asi to zrovna není vhodné to řešit, protože tady máme jiné témata. Toto je velice obšírné. Ale já tohle jakoby slyším, tu otázku, ale pořád mi jakoby chybí, čeho tím chceme vlastně dosáhnout. Ano. Nikdo mi odpověděl na to, co je vlastně cílem, aby bylo zpátky Československo. Jako jestli o tom chce někdo diskutovat, tak pojďme o tom diskutovat. Pojďme udělat klidně na to téma referendum. Já jsem pro přímou demokracii, ale nemáme tady zákon o celostátním referendu. To znamená, jenom chci říct, že kromě toho, že mi někdo řekl opakovaně, to bylo protiústavní, tak jsem se v podstatě tenkrát, že jo, protože já znova říkám, mě bylo 20 let, jako v té době, dneska je mi 35, to znamená, nikdo mi nedokázal odpovědět, jaké by to mělo ekonomické dopady, jak by se to mělo technicky provést, takže v podstatě jakákoliv debata nebo ten návrh, ten dotaz skončí jenom tím, jestli vím, že to bylo protiústavní, že tam, že to mělo být rozhodnuto jinak, ale nikdy mi nikdo z těch, co to navrhují lidé,
vlastně neřekli, co vlastně dala hlavně, co je cílem toho, jestli má být znova Československo. Rozumím. No a nejde... to byste museli zeptat těch lidí, jestli to vůbec chtějí. Ano, protože... přesně tak. Přesně tak, pane Okamura, dobře, tak já teda řeknu, co je cílem. Cílem je to vrátit se de jure, nikoli de facto, protože to asi by nebylo dost dobře možné, ale de jure se vrátit zpátky před rok 92, kdy jsme nebyli členy ani Evropské unie, ani NATO, ani těchto institucí, ani jsme tady neměli tak šílený dluhy, jako máme teď. A v tu chvíli, když by se to de jure vrátilo do té doby, tak je možné, že bychom najednou byli venku z EU, což patrně chcete, že jo, jako strana SPD, a byli venku z NATO, protože nic by neplatilo. To je cílem. No, už to chápu a není z tohoto pohledu jednodušší skutečně zabrat teďka u voleb, protože já myslím, že je to scénář, který je nereálný. Jako prosadit zpochybnění Československa de jure. Já znám atmosféru ve sněmovně a už vím, že si zase celá řada nebo někdo z aktivistů řekne, no Okamura tady prostě to nechce bojovat a tohle, ale já jsem v té sněmovně 4 roky, vidím, jaká je tam atmosféra. A k tomu, abychom mohli de jure něco vracet zpátky, tak musíme mít nadpoloviční většinu. Jo. Mně připadá, že by bylo mnohem lepší zabrat teďka u voleb, a abychom v SPD měli, abychom si lízli, anebo abychom přesáhli těch 10%, že teď už máme mezi 8 a 10% podle mnoha průzkumů, a prosadili ten celostátní zákon o tom referendu konečně. Mm-hmm. A v okamžiku, že prosadíme neokleštěný zákon o referendu, to je ten, který mi zamítli už poslanecké sněmovně před 3 lety, tak v podstatě potom můžeme cokoliv. To je totiž klíč úplně ke všemu. Mm-hmm. Jo, takže... to je skutečně klíč ke všemu, protože v podstatě, kdyby se nám podařilo prosadit to závazné referendum, to neokleštěné, nevykastrované závazné referendum, tak v podstatě na jakékoliv téma, které bychom chtěli prosadit, tak máme možnost ho skutečně demokraticky a závazně prosadit. Mm-hmm. Jo, jinak, jo, a já to vidím ve sněmovně, v podstatě není vůbec reálný, aby kdokoliv z jiných stran jiným nástrojem, to znamená tím, řekl bych, přes tu vrcholnou politiku, prosadil takové návrhy. Já to tam vidím a tam je neprostupná zeď. To prostě zase vyšumí. Proto pojďme teďka k volbám, už je to za necelé 2 měsíce, bez jednoho dne jsou to 2 měsíce, ani ne už tedy, a pojďme skutečně prosadit ty prvky přímé demokracie především, abychom měli takový silný koaliční potenciál, abychom mohli prosadit. A ten, kdo samozřejmě prosazuje, aby bylo referendum na tyto otázky, anebo že mělo být, tak potom právě budeme mít tu možnost, abychom takové věci prosadili. Protože to de jure, zpátky to zpochybnit, já když vidím ty Kalousky, Babiše tam, Sobotky a další, je to vůbec nezajímá. Jo, a jedním způsobem, jak je to může zajímat, je vůbec nezajímají ani, když jsme dělali demonstrace nějaké. Vy to vidíte, Vím to, ano. Jsem ten, který jich udělal spoustu. Peticí jsme udělali. Jedna z petic měla i přes 100 000 podpisů. Mm-hmm. Hodili to na petiční výboru pod stůl během chviličky při tom projednávání. Je to vůbec nezajímá. Jako to znamená, já jsem pochopil a doufám, že to pochopíme všichni, co teďka posloucháme pořád. Skutečně jsem pochopil, se to někomu líbí nebo ne, že jedinou možnost, jak přinutit tyhle ty stranické oligarchie a tyhle ty takzvané elity k tomu, aby prostě upravili své jednání směrem k demokracii, je udělat skutečně v tomto poměrném volebním systému, teď v říjnových volbách, že musíme udělat takový výsledek a netříštit síly, aby skutečně jsme tímto přinutili našimi hlasy, že se s námi budou muset bavit a dát tyto body do koaliční smlouvy a prostě, aby pro ně hlasovali, protože bez našich hlasů se prostě neobejdou v nějaké případné koalici. Takže já jsem zkoušel všechny aktivistické způsoby, zrovna já jsem je zkoušel a vy to všichni dobře víte. Ano. Ale nakonec mi z toho vyplynulo, že toto je v podstatě jiné řešení a máme ho teďka 2 měsíce před sebou. Ano, pane Okamuro, jednak tu mám telefon, ale já ještě předtím řeknu, já jsem si myslel, že v právním státě na to není potřeba sněmovna nebo poslanecká sněmovna nebo cokoliv jiného, aby
aby bylo napraveno něco, co bylo podle zákonu. Přeci my nejsme vůbec právní stát, takže to já jsem si taky myslel. A pořád přeci v to zoufale doufám. Podívejte se, tady se podvádí s dotacema, OKD, takže lidi se tady 10 let soudějí, a nemůžou se domoci spravedlnosti. Teď tady není právní stát na žádné úrovni. Teď jako normální člověk se nemůže vůbec domoct spravedlnosti. Domůže se jít ten, kdo má hodně peněz na drahý právníky. Teď tady přeci vůbec není právní stát a my to chceme napravit. A my říkáme, že jediným způsobem, jak to napravíme, protože všechny ostatní selhaly v této zastupitelské demokracii takzvané, tak je prostě změna na přímou demokracii, aby na to více dohlédli přímo občané. Dobře. Já jsem o tom plně přesvědčen, jinak se skutečně toho právního státu prostě nedostaneme. Mě třeba spoustu lidí, mě třeba píše naposledy dneska, protože nám teďka zapálili několik billboardů podpůrci migrantů. Zapálili nám billboardy, představte si, zapalují nám, teď to bylo na Benešovsku, nám zapálili několik billboardů a vždycky jenom s tím jedním heslem. My máme několik hesel po republice, je vždycky to heslo ne islámu, ne teroristů. Tak toto heslo nám teď zapálili několik plachet, které byly na soukromých pozemcích našich členů a podporovatelů, tak nám je zapálili. Jo, takže podpůrci migrace v podstatě, podpůrci této multikulturní politiky Evropské unie, nám je zapálili a mě lidé psali i dneska. Já jsem to dal dneska na Facebook a už to proběhlo na jiných Facebookcích a tam psali různí lidé, podejte trestní oznámení. A nebo píšou jindy, proč nepodáte ani trestní oznámení? Ale vážení. A už jsem podal tolik trestních oznámení minulosti a dodnes všechny leží ještě, že to ani neprojednal v prvním stavební soud a stálo mě to na právnicích už 100 000. Já už na to prostě nemám ty peníze, ty 100 000, protože já už nemám peníze na to, abych plácal 100 000 na drahý právníky a na soudní poplatky a potom 10 let čekal na nějaký soudy. Teď já se soudím třeba s reflexem, jak mě urážel, tak už je to asi 6 let ten soud. Takže trestní oznámení, to je úplná hloupost, je to k ničemu, jako v těchto případech. Jediný, co je účinný, je, když budeme úspěšní voleb a my budeme nejlépe ve vládní koalici, kde dohlídneme na to, aby ta exekutiva fungovala prostě správně a demokraticky a tam to zrychlíme. Ale jestli si myslíte, že zrychlíme současný nefunkční stav tím, že podáme trestní oznámení, tak to vyplácáme jenom peníze, proto je důležité přijít prostě k volbám a tu situaci se pokusit politicky změnit zákony a tlakem ve sněmovně a nejlépe jako členové vlády, protože potom exekutivně můžeme přímo dát pokyny, případně naši ministři, aby to prostě fungovalo jinak. Jo, jinak pořád budeme někam dát oznámení a psát dopisy a oni si s nimi upřímně řečeno, jsou zadní zadek, přesně tak. Prostě... Pane Okamuro, já tu mám telefon, volá posluchač, je to dost rychle, ale já ho vezmu. Takže hezký večer, pane posluchači, jste ve vysílání, prosím. No, dobrý večer, já zdravím všechny vás tři pány a mám dotaz na pana Okamuru, protože jsem jeho volič, volil jsem v krajských volbách a chtěl jsem se zeptat, co se má říkat na takový názor, že se k volbám nemá chodit, že za takové systému to nemá cenu, že stejně si to ti pánové nahoře udělají, jak chtějí a že když už někdo půjde k volbám, ať tam radši hodí prázdný bílý lístek. Děkuji za odpověď. Nashledanou. Tak to bylo hezká otázka. Ano, to je skvělá otázka. Přesně tyto názory šíří ty mainstreamové strany. Nechoďte k volbám, protože pak my tam budeme totiž do nekonečna ve skutečnosti. Přesně, nemá cenu a podobně. To je přesně přání všech těch dosavadních vládnoucích stran. A také, jo, protože ty ostatní vládnoucí strany, oni mají peníze, mají členy. V podstatě jedinou nesystémovou stranou, která jim může konkurovat, je nás v SPD teďka, minulý týden jsem se díval, 11 046. To znamená, my jsme mezi 5 nejpočetnějšími politickými subjekty v republice. A v podstatě takže ten i krajský volby, vy jste viděli, že mělo smysl přijít volbám, protože my jsme se dostali v 10 krajích 13 a skončili jsme na 5. místě. To znamená,
a to bylo rok od založení SPD. To znamená, smysl to samozřejmě má. Naopak bychom teďka potřebovali, aby se nám pomohli ve volebních komisích, protože v některých krajích sice máme téměř 100% zaplněnost už volební komisí, je to třeba Olomoucký kraj, ale v některých krajích máme třeba jenom 50% zaplněnost i méně. A to, aby se nepodvádělo u volebních komisí, to je klíčový moment voleb, vážení přátelé. Je to skutečně klíčový moment voleb. To znamená, jestli nám chce někdo pomoci, to placené státem, je to tuším 1300 korun za ten pátek, sobotu. Napište prosím, když půjdete na náš web www.spd.cz, tak jsou tam kontakty, maily i telefony na jednotlivé naše krajské předsedy a krajské maily. Napište, že v příslušném kraji byste rádi byli ve volební komisi a my rádi, abyste nám zkontrolovali hlasy, že opravdu tam nikdo s našimi hlasy nepodvádí. Takže to má smysl. A já vám řeknu ještě druhou věc, a to posluchači neví. Víte, co to znamená takzvaná Hondtova metoda? To je ta metoda, která platí u sčítání hlasů u voleb do poslanecké sněmovny. U žádných voleb v České republice neplatí. Jo? Je to pouze u těch voleb do poslanecké sněmovny, zrovna u těch nejdůležitějších. Hondtova metoda, vážení posluchači, znamená to, že všechny propadlé hlasy stran, které budou mít pod 5%, a teďka prosím poslouchejme, to je hrozně důležitý, tak oni se nerozdělují poměrně a stejně, ve stejném poměru, těm stranám, co měli přes 5%, ty propadlé hlasy. Ne, to je velká mýlka. To vůbec není pravda. Ta Hondtova metoda totiž je velice fikaná, že ty hlasy, co propadnou za ty strany, co byly pod 5%, se většinově, a to zdůrazňuji, většinovým způsobem přerozdělují tak, že nejvíce z těch hlasů dostává vítěz voleb, o něco méně ten druhý a tak dále. Co to znamená? Že paradoxně ten, kdo je nejvíc nespokojený s Babišem a se Sobotkou například, tak a bude volit třeba, dám příklad, patrioty, svobodný, nějaký, já nevím, kdo to všechno kandiduje, nějaký Řád národa, nebo já nevím, já jim neznám osobně ty lidi. Piráti. A myslí si, a nebo třeba, no tak, Piráti jsou vítači migrantů, že jo, to není v podstatě konkurence SPD, že oni přímo, strana Pirátů prosazuje přijímání migrantů do České republiky, jo, a ne, to, že jo, to znamená, Piráti jsou v podstatě stejní jako strana Zelení, že jo, proto taky jsou, v mnohých krajích jsou v koalici kandidujou, že jo, třeba u komunální voleb, takže Piráti a Zelení, to je vlastně to, že podobná, oni mají velice podobný program. Ale tím chci říct, že když někdo třeba z našeho názorového proudu řekne... A? No já taky nesouhlasím, že Okamuru nesnáším. Tak to radši dám třeba Robejškovi nebo nějakému Řádu národa, nebo já nevím komu. Tak v podstatě volí Andreje Babiše ten člověk. Mm-hmm. Protože oni že nemají žádnou šanci překročit 5% hranici. Ta šance je nula. Jo, uvidíte to po volbách. Absolutně nula. Oni se do sněmovny nedostanou. Ale ty jejich hlasy, ty propadlý hlasy těchto lidí, připadnou většinou Andrejovi Babišovi a ČSSD. Takže paradoxně, na základě té Hondtovy metody, ti lidé, co vlastně jsou, tak vlastně podporují tyto lidé, podporují Andreje Babiše a ČSSD. Proto já jsem vás chtěl poprosit. Já vím, že třeba ne všichni mají rádi Okamuru, ale je potřeba to dneska prostě překousnout, jestli chceme toho prostě toho Babiše a toho Sobotku, jo, a tyhle ty strany prostě vyřadit a tu ODSku, která prostě má opravdu skandály neskutečný za uplynulý 25 let a nějak se nezměnili pochopitelně. Tak jestli chceme vyřadit, tak prosím, je důležité nedrolit teďka hlasy. Jo, drolte prosím třeba u komunálních voleb nebo u krajských voleb, protože tam ta Hondtova metoda neplatí. Ale když tam je také lepší nedrolit, ale tam už aspoň propadlé hlasy jdou třeba nějakým způsobem se přerozdělují už jinak. Ale ta Hondtova metoda u sněmovny, u těch nejdůležitějších voleb, jako jo, tak já teda upřímně říkám, nevím, jestli neplatí taky u krajských voleb, ale u senátní neplatí, protože to přímá volba. Ale ta Hondtova metoda skutečně znamená, že vy v podstatě, když dáte hlasy stranám, který nemají šanci se dostat do sněmovny, tak je dáváte Babišovi.
Babišovi, ČSSD a ODS a podobně. Což je teda podle mě fatální chyba. A 4 roky si všichni budeme rvát vlasy a že se budeme naříkat a stěžovat si, že tady bude přijetí eura. Ano, ano, oni přijmou euro klidně. Oni říkají, že teď není jenom hodná doba, že prý bude po volbách, že jo, pochopitelně. Oni budou dál brát ty migranty, dál se bude krásná ministerstva, dál nebudou peníze na důchody, pochopitelně, dál tady bude 300 tisíc nepřizpůsobivých lidí vysávat sociální dávky, protože zatímco ty pracující budou mít tyhle ty nehorázný daně. Prostě tím posilujete bohužel ty mainstreamové strany, tak si potom skutečně nemá smysl to naříkat. Proto já jsem vás chtěl poprosit, překousněte i to, jestli mě má někdo rád nebo ne. Já se snažím dělat prostě maximum. A já to nemůžu, že někdo mě má rád a ne. Ale SPD je prokazatelně jedinou stranou, která má zcela reálně se do té sněmovny dostaneme. A máme reálnou šanci atakovat i 10% hranici. A máme naději mít i ten koaliční potenciál. Tak prosím vás, ať ty hlasy nepropadnou, pokud možno. Mluvte o tom i s okolím. Vysvětlete tu hontovou metodu, že ty propadlý hlasy v podstatě většinově připadnou tomu vítězi, po případě tomu druhému. A že paradoxně tím vlastně, když budete volit ty strany do 5%, tak posilujete vlastně Andreje Babiše a to je absolutně špatně. A prosím Bohuslava Sobotku a tyhle ty šíbry, který naopak my chceme přeci z té politiky vytlačit. No, bohužel je to tak, no. Takhle, než dám ještě slovo, pane Doležele, vám, protože já už se na to chystám hrozně dlouho, tak tu mám ještě jeden telefon, který tady... Berte, posluchač. To je důležitý. Tak. Já zcela souhlasím s panem Okamurou, je poslední šance, takže mu dejte slovo a ať co nejvíc lidí mu pomůže. Takže máte slovo na telefonu. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás, pánové z Moravy. Jenom k tomu rozdělení ty republiky. Já bych chtěl prokou jednu věc. K čemu je teda ústavní soud, když byla porušená ústava? Je přece není nutné, aby o tom rozhodoval parlament. Když jednoznačně se porušila ústava, tak ústavní soud přece může rozhodnout o neplatnosti tady tohoto rozdělení. Mm-hmm. Jasně. Já jsem si myslel taky. Tak to k tomu ústavnímu soudu, ale někdo dejte konečně. Jo, tak proč to někdo k tomu ústavnímu soudu nepodal? Ono to není tak jednoduchý. Ústavnímu soudu můžou podávat víceméně poslanci a senátoři. Ne, ne, ne. Ale občané... soudu můžou všichni, jako i občan může dát ústavnímu soudu žalobu. Ano, všichni občané můžou, kdokoliv. Jednotlivě? Ano, samozřejmě. Ano, ústavního soudu se třeba domohlo svých práv, jestli vzpomínáte, Vondráčková, Víbek, jako další, ano. Ano, to je normální občan. No, budíš, no, tak dobře. No tak já jsem si to myslel taky, ale jak je vidět, mám s tím zkušenosti velmi podobný, že v okamžiku, kdy člověk podá nějaký trestní oznámení, u toho ústavního soudu jsem nic neskoušel, ale jinak je to úplně k ničemu. To nemá žádný význam, opravdu to nemá žádný význam. Takže... A mám podobné zkušenosti z života, takže takhle, jenom tohle jsem chtěl, pánové, jo? Jinak... se opatrujte na stranou. Děkuji. Já na to říkám právě tak do tento návrh prosazuje, tak se v podstatě divím, proč už to dávno k tomu ústavnímu soudu nepodal. Já mám tušení takový, že už to podávali různí lidé a že jim to odmítli s tím, že prostě to nějak je nesprávně podaný nebo co. Ono to není tak jednoduchý k tomu ústavnímu soudu právě. No opravdu to je jednoduchý, není to návrh z prezidentské volby, kdy... Ústavní soud se odmítl zabývat mojí stížností, kdy říkali, že mám nějaké falešné podpisy, odmítli je spočítat. No, přesně. Když jsem řekl, aby mi ukázali, které tedy podpisy konkrétně byly falešné, protože to sbíralo tisíce dobrovolníků, takže já nevím. A aby právě ti naši lidi mohli jít na ty adresy podívat, zdali tam ti lidé skutečně žijí, tak mi dodnes ty archivy ministerstvo vnitra nevrátilo. A soudil jsem se s ústavním soudem, ne o to, jestli... Já jsem jenom se soudil o to, aby měl právo na to, že mi ty hlasy za A spočítají ty podpisy, ne nějakým odhadem, jestli skutečně těch 50 tisíc mám. A za B, aby se skutečně prověřilo, jestli tady ti lidé existují nebo ne, protože Česká republika nevlastní databázy ověřených podpisů. Jo, a tady se pořád v televizi tvrdilo tenkrát před 5 lety, že Okamura má nějaké sfalšované podpisy, a Česká republika ani ministerstvo ani stát nevlastní databázy ověřených podpisů. Nikdo nemá váš ověřený podpis, takže to bylo od začátku v podstatě sfalšované. A také ten ústavní soud, tenkrát mě tu ústavní žalobu připravovala Klára Samková, advokátka, a taky tenkrát se tam otočili na nějakých prostě
nějak právnicky chybně v formulovaných dvě, třech větách, místo aby řešili princip, protože to prostě chtěli zamítnout. Hmm. Takže no, ten takzvaný formalistický přístup státu a toho ústavního soudu, to je skutečně otřesný. Je ano, to je vidět, skutečně... ano, je vidět, že to je politická záležitost většinou, že ten soud... No a proto říkám, že má přijít k volbám. Musíme to změnit v sněmovně, v tom parlamentu bude to trvat, ale jinak nemáme šanci to změnit. Tady z toho hlediska samozřejmě máte pravdu, to je jasný. Tak a já teďko konečně už, aby to pan Doležal neseděl v USA, v Los Angeles úplně nadarmo, když už se konečně po dvou měsících uvolil přijít k nám do vysílání. Víte to, a pane Okamuro, přímo na vaše vysílání přímo chtěl pan Doležal. Mnoho lidí už tady píše, že jsou velmi rádi, že vidí pana Doležala živého a zdravého, plné energie, takže super taktéž. Vy jste, pane Doležale, kdysi, no, je to asi tak dva měsíce, tak jste vzkazoval, tenkrát, když jsem tady měl pana Okamuru, že se pan Okamura nemusí obávat, že máte zaručené informace, že bude mít minimálně 12.75% hlasů ve volbách. Ještě jste z toho názoru stále, nebo máte nějaké upřesňující informace? Takhle, já o tom vím, že jich má 12,5, možná už jich teď má víc. Teď už jsem to nezjišťoval. Otázka je na, co oni uveřejňují nebo co přiznají, ale podle toho, co já jsem slyšel, tak už jich má tolik. Teď měl mít asi 13,7 nebo 13,8. Tak nějak podle posledních zpráv, co já mám. Ale to není podstatné, co já mám, ale má je. Je otázka, jestli to přiznají a nesfalšujou. Že? To je, vy se, teď přeskakuju trošku, voháníte ústavním soudem a zrušení. To je zcela teď absolutně nepodstatný. To bych ani neřešil a nestrácel čas. Co je podstatný? No samozřejmě. Co je podstatný, jsou volby. Co je podstatný, co vám říká pan Okamura, a co je podstatný, že za předpokladu, že dodrží slovo, tak je on jediná vaše naděje, jak zachráníte ještě ne stát, ale zbytky z toho státu, co tam máte. Protože existují, zmiňovali jste si o Jevru a tak dále, tady jsou mezinárodní dohody, jsou dohody mezi Německem a Českou republikou, takže i kdyby, samozřejmě ústavní soud je nikým placený, že jo? Kdo to asi je? Je to stát. Kdo drží peníze u státu? Ne pan Okamura, nýbrž pan Babiš a Sobotka a tyhle ty. Takže není v zájmu ústavního soudu, aby řešil tyhle ty problémy. A i kdyby je řešil a přiznal, že to rozdělení bylo nesvéprávné, než k tomu dojde, tak už žádný Česká republika existovat nebude, protože to půjde samozřejmě k mezinárodnímu soudu, ten určitě víte, kde je. Agu. A kdo ho vlastní v Evropské unii. Takže tady cesta nevede, podle mě. Jediná cesta, která vede, a ta je za 5 minut 12, máte pana Okamuru. To je, proč jsem tady taky dneska já. Ne, že bych chtěl klást ani tak moc otázek, ale chtěl bych spíš apelovat na diváky a posluchače, aby si uvědomili, o co jim jde, protože jestliže to neudělají teď, už to neudělají nikdy. Opakuji znova, jestliže to neudělají teď, už to neudělají nikdy. Bude po. Jo? Jako právní stát nejsme. To určitě víte, já už jsem o tom mluvil, o mezinárodních dohodách, zásahu německých vojsk a policie na území České republiky. Takže ta svéprávnost už je narušená. Takže v podstatě ani ne za 5 minut 12, ale už je 12 hodin. Takže to je asi vše, co jsem chtěl říct k tomuhle tématu. Znova opakuji, buď to podpoříte, anebo ztratíte. Jednoduchý jak. Velice jednoduchý. Mm. My sami víme samozřejmě a mnoho posluchačů a diváků, kteří o tom trochu přemýšlí, tak ví, co ty ostatní kandidáti, co to je zač, že prakticky nikdo z nich nemá požadavek na vystoupení z Evropské unie i na to současně. Není tam ani jeden. Někdy by chtěli třeba já vím. Mimo komunistů možná.
Ano, ano. Ono to není tak jednoduchý. Tady jde spíš o tu demokracii, nejen o vystoupení. Protože když budete mít přímou demokracii, tak potom se můžete dohadovat a volit, co budete chtít. Většina občanů si zvolí, jestli chtějí nebo nechtějí vystoupit, jestli chtějí změnit nebo nechtějí změnit ústavu a tak dále a tak dále. Ale musíte vždycky dát nejdůležitějšímu bodu priority, což jsou teď volby. A až budou volby a pan Okamura splní to, co řekl, to znamená, že a já mu věřím, že bude přímá demokracie, které uvede, tak pak to má naději ještě na nějaký výsledky, nějaký zvrácení. A na nějaký výsledky, protože jak vidíte, i pan Okamura, jak mluví, tak v podstatě mluví bez naději. Já se ještě divím, že při tom, co jako prožil různě, že mu hází klacky pod nohy a teď tam bojovat s mafií a ty nesmysly, co tam jsou, nebo Babiš, to je až směr. Já víte, já se omlouvám, já se až musím smát, když to poslouchám, jak se tam napadají, kde je větší zloděj, jak tohle vůbec může existovat. Teď ty by měli rovnou tam přijít policajti, dát jim klepet a rovnou je odvést. Jo? Ano, ano. Ale, a oni mají ještě beztrestnost, zaručenou imunitu, jakou imunitu. Tohle jde trošku přeze mě, jako mně se to zdá směšný, vám se to samozřejmě směšný nedá. Ale chápu pana Okamuru a já osobně ho neznám, ani moc ho neznám, znám pouze jeho programy a tak dále, ale myslím si, že to myslí upřímně a je to opravdu vaše poslední šance a myslím poslední šance, jinou mít nebudete. Tak udělejte to, co si myslíte, ale já osobně bych ho podpořil. Asi. Výborně, dobře. Vy jste tady zmínil, pane Doležele, právě už Babiše. A to je další má otázka, protože tady opět vyvstává kauza Babiš, že pane Okamuro, vy jste se o tom minulém pořadu před měsícem nějak zmiňoval. Řekněte nám, co víc o tom víte, co se teď děje. Jestli to je vlastně... Máte pocit, že to opravdu je útok na něj, že se spojily všechny politické strany, prakticky, když nebudu mluvit o vás, vy asi ne, a vlastně proti němu se všichni pustili, jestli to tak, jak on to prezentuje, a nebo to je jinak, pane Okamuro? Jak to vidíte vy? Vy tam máte přece jenom v té sněmovně větší přístup, takže povídejte. Tak jedna věc je, že my se rozhodně s Kalouskem a se Sobotkou nespoujeme. To máte pravdu, ale na druhou stranu se rozhodně nespoujeme ani s Andrejem Babišem. To znamená, my říkáme od začátku, říkám, a ví to i lidé, kteří mě potkávají každý víkend na různých akcích po celé republice, že my od počátku žádáme důsledné vyšetření kauzy Čapí hnízdo. Od počátku říkám jednoduchou věc, že prostě ta dotace byla prostě určena malým a středním firmám. A Andrej Babiš a Agrofert prostě nejsou malou a střední firmou. Ani Andrej Babiš jako soukromá osoba, ani Agrofert. To znamená, to, že se jedná o dotační podvod, je z mého pohledu více než jasné. Ale teď je jenom otázkou, protože jaké jsou tam ty formální rámce, že třeba na základě formálních nějakých větiček, nějakých smlouvách, že dobrý právník ho z toho prostě vyseká, protože prostě třeba jsou tam nějaké hrátky s tím, já nevím, dám příklad, kdo je právnická osoba, kdo je fyzická osoba, kdo je soukromá osoba a věděl, nevěděl a já nevím co všechno a když prostě někdo vyvede firmu ze svého holdingu, takže najednou to je skutečně malá firma bez obratu, takže to vlastně možná bylo v pořádku, což ale jsme formálně, což ale v pořádku určitě generálně není, protože potom by Evropská unie nemusela tím pár vypisovat žádné dotace pro malé a střední firmy a každý miliardář v celé Evropě by si mohl ze svého miliardového holdingu vyvést nějakou firmičku a potom získávat dotace pro malé firmy. Takže takhle to určitě myšleno není, že jo, a nebylo. To znamená, mně to je ta kauza víc než jasná, ale tu trestně soud, policie už ji posoudila, proto v tom vidí trestnou činnost, proto to návrh na vydání, to není na prošetření Andreje Babiše,
Andrej Babiš už prošetřen, dneska platí jiný zákon, než platil, když jsem vstupoval do Senátu tenkrát. Protože tenkrát já jsem hlasoval pro omezení imunity a dokonce jsem prosazoval zrušení imunity. Ovšem od té doby to nepřišlo na pořad schůze toto téma. A tenkrát to bylo tak, když jsem ještě se stal senátorem, že vůbec proto, aby vás policie mohla pozvat k výslechu, poslance nebo senátora, tak už jsem už musel hlasovat senát anebo poslanecká sněmovna o tom vydání, aby vůbec mohli poslanec nebo senátor k výslechu. A už se muselo hlasovat o tom, o té imunitě. Ten zákon se změnil před 4 lety cirka, kdy dneska to je tak, že vás policie může už nyní předvolat, vy musíte se dostavit k výslechu jako každý jiný občan, podáte výpověď, takže Andrej Babiš už byl u výslechu v červnu. A na základě zjištěných důkazů teprve policie, pakliže má skutečně chce toho člověka obvinit, to znamená, už skončilo šetření policejní a jsou tam důkazy na základě toho, co si myslí policie a státní zástupce, že tam došlo k trestné činnosti, tak teprve jde žádost do sněmovny o vydání toho poslance a zbavení imunity. To znamená, ta situace kolem Andreje Babiše a Jaroslava Faltýnka je mnohem vážnější, než by si člověk, který se v tom nevyzná, než by si myslel. Takže to není, že bude vydán a teprve šetřen. On už byl prošetřen. Byl prošetřen a policie a státní zastupitelství došlo k závěru, že tam došlo ke spáchání trestné činnosti. Jako, standardně, kdyby byl někdo obviněn z dotačního podvodu za 50 milionů korun, tak dneska sedí ve vazbě, kdyby to byl normální člověk. Kvůli tomu, aby nemohl obviněvat svědky. Jo? Protože to je tak závažný trestný čin, pakliže je to 50 milionů korun, že tam je sazba, tuším, oni to psali, tam je sazba asi 7 až 10 let normálně ve vězení. Že nepodmíněně samozřejmě. To znamená, že ta situace je samozřejmě velice vážná. Je skutečně velice vážná, protože to, znova opakuji, to už je na základě podrobného šetření. Mm-hmm. Jo? Takže tady, jestli dojde k vydání Andreje Babiše, a já předpokládám, že k tomu vydání dojde, a my jako poslanci SPD předpokládám, budeme hlasovat pro vydání, protože my se nejprve musíme seznámit se závěry mandátového a imunitního výboru, protože my nemáme přístup do spisu. Jediní, kteří mají přístup do spisu, jsou členové mandátového a imunitního výboru. A my tam zastoupení nemáme. Jo, jako to znamená, my se samozřejmě nejdřív s tím musíme seznámit, k čemu tedy došli. A samozřejmě my říkáme, že je potřeba tu kauzu prošetřit a já předpokládám, že my pro to vydání budeme hlasovat, protože je potřeba tu kauzu prošetřit a jak jsem teďka vysvětlil, tak to není, že teprve bude někdo šetřen. On už je prošetřen. Mm-hmm. Už je to prošetřeno. To už jsou závěry, že tam skutečně došlo, policie státní zastupitelství myslí, že došlo v trestné činnosti. To znamená, já myslím, že nic v to chvíli nebrání, pakliže by nepřišli mandátový imunitní výbor s nějakými převratnými zjištěními, tak z našeho pohledu nic nebrání tomu, aby my jako SPD jsme hlasovali pro vydání, protože si myslím, že to je tak v této situaci správně. Mm-hmm. To znamená, já chci říct, že ta situace, rozhodně mi to nepřipadá, že je to politická věc. Rozhodně ne. Jo, mně to teda v žádném případě nepřipadá. Naopak to spolitizoval ministr spravedlnosti Robert Pelikán za hnutí ANO. Protože to je neuvěřitelné vyjádření. Jo? On v podstatě veřejně ovlivňuje policii a státní zastupitelství. On v podstatě nám řekl ministr spravedlnosti za hnutí ANO, když to přeložím do, řekl bych, lidského jazyka, že vlastně politici jsou nad lidi, nám řekl vrcholný představitel hnutí ANO, a že vlastně politik, když se stane poslancem, tak si v podstatě může dělat, co chce, jo, a nikdo nemá právo ho prostě ani šetřit a nic a tak dále, a tak dále. To je opravdu skandální, co si dovoluje hnutí ANO. Jako normálně, kdyby to bylo, tak je to na okamžitý odstoupení ministra. Je to přeci není normální tohleto. Jo, to znamená, to, co už si dovoluje hnutí ANO, ta oligarchie, ten diktát, ten způsob té politiky, to je opravdu otřesný. A znova to dává zapravdu nám, že je potřeba zavést prvky přímé demokracie, nejenom celostátní závazky zákon o referendu, ale také odvolatelnost politiků a přímou hmotnou odpovědnost politiků. Tím bychom učinili hned rozkrádání státu přítrž, pochopitelně. A teď nevím,
Haló, slyšíme se? Já teď slyším jenom vás. Ano. Pane Okamuro? Moment. Ano, já vás slyším po dobu. Jo, vy jste, já jsem tu měl totiž, nebo mám hovor. Takže já opět vemu hovor do vysílání. Takže hezký večer, jste ve vysílání. Ano, dobrý večer do Svobodného vysílače. Zdravím Pavla Hlávku, moderátora a hosty Svobodného vysílače a zároveň i posluchače naše. U telefonu Soňa Čichváry z Občanského tribunálu Česká republika a měla bych dotaz na pana Okamuru. Vážený pane Okamuro, já bych se vás chtěla zeptat na to, co je, myslím si, že pro občany České republiky to nejdůležitější, co je zajímá. A takže dovolte mi teda tu otázečku. Jak byste, prosím vás, zajistil pro občany České republiky, jak vidíte cestu, jak by mohli získat vlastně podíl na své rodné půdě, spravedlivý podíl na své rodné půdě, podíl z rozpočtu státního spravedlivý České republiky a dále podíl na rozhodování. Co to je, se ptá pan Okamura, podíl z rozpočtu? Co myslíte podílem a podílem na půdě? Co tím konkrétně, jakou máte představu? Podíl na půdě, to znamená podíl, spravedlivý podíl v přepočtu na počet obyvatel země. Myslím tím hlavně teda lidé, kteří se zrodili v České republice. Prostě ne, člověk se nemůže jedno, narodit jako žebrák, nemůže se narodit. Moment, Soňo, vydrž, ano. Omlouvám se ještě jednou, abych tomu rozuměl, takže protože já to potřebuji trošku, abych chápal tu otázku. Takže vy navrhujete, vlastně, když to zjednoduším, opravte mě prosím, že si vezmeme rozlohu České republiky, to je tady, to máme napsáno všude, kolik má rozlohu Česká republika, já to z hlavy nevím, a vydělíme to tím počtem 8 milionů dospělých obyvatel nebo 10 milionů občanů České republiky a každý dostane tu jednu desetimilionu podílu na území České republiky, nebo přesně jak se představujete, protože já bych vám mohl odpovědět, já bych to potřeboval vysvětlit. A samozřejmě zároveň ano, se ptám, co se stane se soukromým majetkem. V podstatě, když se máme přiblížit tomu spravedlivému podílu, uživatelskému samozřejmě, protože nikdo nemůže určitě vlastnit zemi jako takovou, což znamená v podstatě i zdroje nemůžeme vlastnit, jo, nejsme majiteli zeměkoule. Takže jednalo by se vlastně, což je už prodiskutováno mezi lidmi, že se jim to zdá spravedlivé, že by člověk zrozený v České republice měl mít právo uživatelské na půdu. Když si zajde na katastrální úřad, na obec a požádá, potřebuju pěstovat, potřebuju ten svůj třeba půl hektary, já nevím přesně, kolik to je, třeba k pěstování, nebo potřebuju si postavit dům, aby na to měl skutečný nárok. Aby člověk nevisel na tom, že se musí narodit vlastně v lépe situované rodině. Prostě podle nás by člověk tady v zemi neměl se narodit jako žebrák. Soňo, ty to říkáš trochu... Já myslím, že otázka je jasná. Podíl na půdě, protože nemůžeme být tady vlastně... jako cizinci ve vlastní zemi. Moment, tady povídejte, pane Okamuro. Ne, já bych mohl odpovědět, já tady mám teďka několik nejasností, jestli se můžu zeptat. Takže třeba někdo má pozemek na Praze 6, který má třeba tisícinásobný stavební pozemek, který má tisícinásobnou hodnotu, než stejně velký pozemek tamhle někde třeba v lese. Takže to mám otázku číslo jedna, jakým způsobem to máte promyšlet, že by se to odlišilo. A zároveň mám otázku číslo dvě, že někdo má pozemek, pod kterým je třeba zlato, anebo rubíny třeba, nebo český granát třeba, to je třeba, třeba na tom Turnovsku nebo Trutnovsku. A někdo má pozemek, pod kterým není nic. Takže jakým způsobem vy odlišíte, kdo má dostat co? A třetí otázka je,
To by, když člověk je to ten svůj pozemek, by chtěl prodat, jestli je zákaz prodeje třeba lukrativního, nelukrativního pozemku a tak dále. Já se jenom jako doplním svým dotazama, já to nespochybnuji, jenom abych vám mohl odpovědět, tak já už mám teďka doplním dotazy. Takhle, to bychom, pane Okamuro... Ano, to bude určovat, protože všichni vám budou chtít lukrativní pozemek, notabene, když je zastavěný ještě teďka. Že? Ne, takhle to... Takhle to není myšleno. Já to řeknu asi tak. Soňo, prostě to je na jinou debatu, prosím. Já jsem očekávala stručnou odpověď. Nám to dává to ne, na to skutečně nejde odpovědět. O tom, jak pan Okamura asi smýšlí s rodnou půdou. My se na to díváme, že je to v podstatě téměř jako živá bytost, vlastně organická. Takže Soňo, já to asi vysvětlím. Na zemi bychom nemohli asi kupčit, takže nám připadá, že nemůžeme být vyděleni od té půdy. Já to asi vysvětlím jinak. Vy vlastníci stávající majitele, jo? Nebo jak to máte vymyšlené? Ne, já vám to, moment. Majitele pozemku v České republice, že bychom jim to měli dát vyvlastnit. Já vám to vysvětlím, jak to asi je myšleno. Tady je základní taková teze, co já vím, Soňa to není schopná asi tak v rychlosti říci, že taková věc, není možný, že člověk jako takový, jako osoba, by neměl nebo nemůže vlastnit něco, co sám nestvořil. Jo, to znamená, že to je země, půda, vzduch, voda, nerostné bohatství a všechno. To nemůže vlastnit. Jo? Čili to je velmi důležitý toto. A v tu chvilku, když někdo bude chtít někde něco těžit, kde něco je, tak samozřejmě ten pozemek si jakoby zakoupí, ale nemůže mít jaksi profit a nemůže všechno jít k němu do kapsy, ale může pouze dostávat víceméně za tu práci, co má s tím, aby to těžil. Ostatní by mělo patřit všem občanům republiky, protože to je jejich. Tady je příklad toho litia teďko konkrétně, jo? Tam určitě o tom taky něco víte a docela by mě zajímalo váš názor, protože to by přesně mohlo se ukázat, jak to myslíte na příkladu toho litia. Jak byste to řešili třeba to litium? Protože já jsem tady... Nebo já vám nechám odpovědět. A Soňo, děkuju za to, já musím dát prostor někomu jinému zase na telefonu. Ano, ještě, jestli by pan Okamura mohl zodpovědět tu druhou otázečku o tom rozpočtu, aby to bylo teda spravedlivý, To není dost dobře možný na to odpovědět, protože já jsem to taky sám nepochopil, ale prosím tě, nech to na jindy, to bychom to úplně rozměnili. Tak v tom případě, nevím, já myslela, že lidé mají asi šanci ještě na život. Takže asi to bude jenom opravdu odpovím, ale já bych se musel zeptat na dotyčné dotazy. Já vám rád samozřejmě odpovím na i dotaz ohledně rozpočtu, ale potřeboval bych se zeptat opět na dodateční dotazy, abych to pochopil vlastně celý. Ona už na telefonu není, Soňa. Takhle, pane Okamuro. Možná, že já si můžu, ono to je blbý, že nemáte ty sluchátka, protože takhle se jako skáčeme do řeči, protože ono, když mluvíte vy, tak neslyšíte mě a naopak, kdybyste měl sluchátka, tak je to v pořádku. Jo. Takhle, na tom litiu by se jasně nechalo ukázat, jak třeba myslíte právě to, co jsem tady říkal a co hodně lidí vnímá velmi dobře, podle mě. Já si myslím, že to by bylo docela dobrý, tak toto řešit. Hned na to odpovím. Ano, prosím. Takže prosím vás, já už jsem to pochopil asi teda aspoň částečně, protože jak jste dal příklad na tom litiu, tak v podstatě to je velice pochopitelný příklad. A já dám příklad i na vodě. Jo. My jsme v podstatě, takže nejdřív to litium. My to říkáme úplně jasně a říkáme to po celou dobu, že není možné, aby strategické suroviny, aby české nerostné bohatství, aby na tom profitovaly soukromé firmy, aniž by na tom profitovali občané. Protože nerostné bohatství patří skutečně podle našeho názoru všem občanům České republiky. To znamená, a strategické odvětví typu rozvodné sítě, energetické rozvodné sítě, typu telekomunikační sítě, já nemluvím o operátorovi, já mluvím o telekomunikační sítě. Ano. Dále, voda. To znamená vodovody, kanalizace a vodní zdroje. To prostě podle našeho názoru musí vlastnit stát. A to není to, že bychom byli nějací
nějací prostě znárodňovače o komunisti nebo socialisti. Ono je to i z bezpečnostního hlediska, protože v případě, že dojde k nějakému problému, tak v podstatě, že když stát nevlastní tu strategickou infrastrukturu, tak pochopitelně se pracuje pochopitelně třeba i v krizových situacích mnohem hůře. Vždyť si vemte, a stalo se to už kolikrát i na Praze 6 loni, že někdo otráví například vodovodní řád. No tak je tady vyřazená celá prostě třeba půlka Prahy. Jo? A teď to nevlastní stát, to je vlastní to nějaká soukromá zahraniční firma, tak co s tím? To znamená, chci skutečně říct, že i v krizové situaci je potřeba, aby se nehledě na to, jestli to někdo vlastní nebo ne, aby se lidé vzájemně dotelefonovali třeba, jo? Nebo aspoň třeba v rámci určitého třeba záchranného systému. To znamená, my jsme v podstatě jedinou stranou, jako SPD, kterýž máme v programu deprivatizaci vody. My chceme vodu zpátky do rukou města obcí, tedy zpátky do rukou občanů tím pádem. Jo? A není to žádný socialistický návrh. Naopak už to proběhlo například v Berlíně, Německu, kde skutečně proběhla deprivatizace vody a okamžitě se zlevnila to Berlíňanům. Protože to byly tak nehorázné předražené ceny, že samozřejmě a tam to taky vlastnila Veolie a RWE to tam vlastnilo. To znamená, to jsou firmy, které pochopitelně dobře známe z České republiky. Takže nadnárodní firmy. RWE je německá, Veolia je francouzská. To znamená, to jsou naopak přístupy, které se v západní Evropě ukázaly, že jsou správné. A podobně probíhá deprivatizace vody v Paříži. To znamená, chtěl jsem říci, a co se týče lithia, no tak naše stanovisko z toho vyplývá, co už jsem říkal. To znamená, my jsme plně přesvědčeni o tom, že teď spadá těžba lithia pod povrchem pod státní podnik Diamo. Ano. Zřizovatelem státního podniku Diamo je ministerstvo průmyslu. To znamená, krátce řečeno, ministr průmyslu má na to zásadní vliv, potažmo vláda. To znamená, my jsme zásadně proti tomu, ale zásadně, aby jakákoliv nadnárodní firma a aby tady parazitovala na našem bohatství a vydělávala miliardy. A víte, že se to blíží. Jako takže víte, že se to blíží, ta australská firma už koupila tu českou, která tady dlouhodobě dělala ty průzkumy, ty zásoby jsou tam značné a my si plně myslíme, že pakliže ta těžba je výdělečná, tak není jediný důvod, aby to těžil někdo jiný než státní podnik Diamo a zisky z té těžby musí jít přímo občanům České republiky. Ano, do musí rozpočtu. Musí jít rozpočtu a musí to jít v první řadě na důchody a na dostupnou péči pro všechny občany České republiky a také na podporu mladých rodin s dětmi. Také na splácení dluhů. Ono totiž jsme na tom, že tam je až za 3 miliardy prý, čili ono by bylo možné z toho splatit i veškerý státní dluh. Ale co jsem viděl, co přišlo vyrozumění, protože se na to jedna aktivistická skupina se na to ptala, jak to teda bude, a přišla odpověď, že to patrně z toho stát bude mít jen 10% z toho všeho. Takže to jenom tak, co přišlo přímo od vlády. Pane Okamuro, já to... No víte, já s tím splácím dluhu, s tím tak úplně nesouhlasím, jo? Protože ano. To je takový jednoduchý argument, který jsem mnohokrát slyšel v souvislosti s lithiem, ale on to bylo myšleno trošku jinak, že ten objem toho zisku z toho lithia, že by jim bylo možno splatit celý dluh České republiky. Tak. Ale ekonomika, s tím souhlas. To je určitě, to je úvaha, která je taková, řekl bych, logická a pochopitelná hlavně číselně. Nicméně, to přeci je velice by byla velká chyba, jo, ekonomicky. Protože ekonomicky je to trošku složitější a my v SPD to máme promyšleno pochopitelně sofistikovaně a profesionálně. Takže my splatíme dluh a zároveň vymíráme. To znamená, stejně nikdo nebude moct to, že vydělávat do průběžného důchodového systému. Já dám jenom jeden z mnoha příkladů. To znamená, naopak by bylo dobré z části splácet dluh. Určitě. Z části investovat do podpory mladých rodin s dětmi, abychom zvýšili porodnost na 3 děti, které potřebujeme k tomu, abychom nevymírali, abychom dokázali financovat průběžný důchodový systém. Nikoli formou zvyšování daní a zvyšování odchodu do důchodu, protože to jsou jediné zbylé varianty, kromě toho, že se... A ta třetí je, že tady bude mít víc dětí, které budou potom za 40 let své práce
odvádět do systému a tím budeme moci financovat důchody. To znamená, chci říci, že ten zisk případný z toho litia je potřeba diverzifikovat, rozdělit tak, abychom i zároveň spláceli dluh, abychom zároveň investovali do naší budoucnosti a udělat z toho takový ekonomický mix, který my máme promyšlen, aby do budoucna na generace ta Česká republika šla nahoru a profitovala. Takže to jsem chtěl jenom poznamenat k tomu, že už jsem to taky párkrát slyšel, splaťme z toho prostě nejdřív dluh a potom a pak něco, že ne, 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 chytrý je to naopak diverzifikovat. Určitě. Takže zároveň se tady zadlužovat a ještě investovat právě do té budoucnosti, do té takzvané udržitelnosti dlouhodobé. A to je správné, ale shodneme se na tom teda všichni, ale to, co se shodneme určitě všichni, je, že není možné, aby jakákoliv nadnárodní firma, ale i česká soukromá firma vydělávala miliardové zisky na úkol českých občanů, když tady máme takovéto lukrativní zásoby. A my jako SPD to říkáme zcela jasně a znova je potřeba přijít prostě k těm volbám, protože tady to je předpisem. Tady se chystá skutečně velký lobbying, je to lobbying, to konzorcium zahraniční dělá všechno možné, aby ten kontrakt získalo, jednají o tom skutečně i na politické úrovni a to skutečně je teďka důležitý přijít k těm volbám, protože jinak opravdu o to přijdeme. Mm-hmm. Výborně. Tak a já už to, pane Doležele, vy jste tam zase hodně potichu, ale víceméně já ještě telefon musím vzít, to už tady čeká hrozně dlouho. Takže jste ve vysílání. Ano, Michal, dobrý večer, zdravím všechny. Budu kritický, ale myslím, že nebudete toho litovat. Konstruktivně kritický, buďte. Ano, vidím, že dneska děláte stejnou chybu jako celá česká alternativa a tu chybu dělá i pan Okamura, nechá se na to opět chytit. Přestože vám to pan Doležel naprosto jasně už v dnešním pořadu řekl a on tam způsobně mlčí, protože se k tomu radši asi nevyjadřuje chudák, protože nemá cenu něco třikrát opakovat lidem, kteří to nechtějí pochopit. A teď zase to zopakuju a podpořím ho. My jsme v situaci, kdy se blíží volby, místo toho volá paní Soňa o nějaké blbosti, co si kde si někdo vymyslel, která je naprosto neřešitelná, nereálná, nemá vůbec smysl zabývat se obnovením Československa, což je naprosto nereálné. Těmahle hovadinama se zabilo půlka pořadu zatím. A přitom odpověď i pro paní Soňu a podobné a všechny tyto dotazy, které jsou úplně k ničemu a jenom rozmělňují téma a zabíjejí čas, je naprosto jednoduchá. Jakmile se nám podaří jako občanům, a teď připomenu, co je občan, to je ten blbec, který to všechno platí. Mm-hmm. Dosud, jo? Takže až se nám občanům podaří nastolit právní stát, pak všechny ty věci, ty podružné dotazy můžeme účinně řešit. Do té doby je to jenom zabíjení času a mlácení prázdné slámy. Co navrhujete? Čili soustředit se přesně na to, jak vám to říkal pan Doležal, jakou technologií se domoci toho právního státu, jako ti blbci, kteří to jenom platí, čili ti občané, a pak teprve se začněme tam jako hádat, eventuálně klidně i hádat, jo, prostě, protože už bude vyřešená ta zásadní věc, kde nám jde vyloženě o život a budoucnost. No a pak si budeme povídat prostě o nějakých dalších věcech, které už je možno řešit v rámci právního státu a hlavně té hmotné zodpovědnosti politiku. Takže vy navrhujete se bavit pouze o tom, o volbách, ano? Volby to řeší podle vás, ano? Ano, volby to neřeší v žádném případě, to je jenom jedna z možností, ale řeknu vám to takto. Máte po ruce prostě nějakou zbraň, která není třeba tak účinná, ale existuje, je reálná a všichni mají zákonné právo ji vzít do ruky, to jsou ty volby. Mm-hmm. No a pokud se tady budeme bavit o tom, že je lepší tu zbraň zahodit a čekat na nějakou silnější a větší, no tak jsme, já to řeknu rovnou, v prdeli, budeme jenom žvaní. Ale tady nikdo neříká, neříká, že je třeba zahodit, tady je třeba pořád to jako mít ještě... To se týče vole. Ano, já říkám, že tady třeba mít po ruce, když by to nevyšlo, jo, tak je třeba mít ještě jinou zbraň po ruce, nějakou záložní. No, to je to, co říkám. Už vám to pan Doležal jasně řekl, že to je jedna z posledních zbraní, které nám ještě zbývají. My jsme za poslední roky vlastním konzumem, pohodlím, leností a blbostí, protože hlavně fotbal, šminky, pivo a tak dále, známe to. Mm-hmm. Ale jsme prošvihli spoustu těch jiných šancí, které byly po ruce a už nám jich opravdu moc nezbylo a nemá cenu řešit, jako které ještě by možná zbyly, když v podstatě nám zbývá momentálně ta jedna plus pár nějakých drobností, které ale nic moc asi nezvednou. A když k tomu přijdu, třeba já bych s panem Okamurou trošičku nesouhlasil vlastně i s vámi, ten dluh státní
nebudeme platit žádných surovin, které nám leží pod nohama a měly by správně patřit všem občanům této země, kde už leží, jo? Protože každá země má nějaký štěstí, že na něčem stojí, jo? Takže to je prostě, že to nejde jako globálně řešit. My máme to štěstí, dobře máme litium, ale ne, že z něho budeme platit dluh. My musíme dosáhnout toho právního stavu ve státě, kdy ten dluh budou platit přesně jmenovitě ti hošani, ti zloději, kteří měli to podpisové právo v době, kdy podpisovali ty zlodějny. Ne, že z našeho lity a se to bude platit. To mají platit ti, kteří to rozkradli. Oni, na to oni za to nenesou bohužel ze zákona žádnou zodpovědnost. No tak my se musíme snažit na to, aby to existovalo. To je ta hmotná zodpovědnost politiků. Každý chudáček ve skladě. No každý chudáček ve skladě, který od něho ani nemá klíče, podepisuje hmotnou zodpovědnost a chlápek ve vládě, který prostě miliarda sem, miliarda tam jedním podpisem, tak žádnou hmotnou zodpovědnost nemá, no tak tam se musíme soustředit. Čili nerozmělňovat to, já už se nebavím ani o Babišovi, ani o ničem, protože to je jenom zabírání informačního pole. Jo, všichni slyšejí 10x, 100x denně Babiš, Babiš, Babiš. Já chci slyšet 100x denně, co s tím a Babišem jedno, že tam nebude on, bude tam sedět jiný zloděj. Jo, to nemá cenu vůbec to jejich informační pole podporovat. V tu chvilku já přestávám rozumět, co vlastně teda navrhujete vám v tuhle tu chvíli. No navrhuju se soustředit opravdu jenom na ty věci, které jsou reálné, které jsou účinné. Čili jestliže máme 2 měsíce před sebou volby, tak se soustředně teď na ně, až teda bude po volbách, který jako národ podle mého názoru spackáme, a pak se budou dít věci, a teď to připomenu posluchačům, jako já snažím teda, aby věděli, o co jde. Jakmile prosereme volby, tak tady nastane Dublin 3, pan Okamura jistě ví, o čem mluvím, čili migranti jsou tady prostě nalifrováni pod tlakem, to je smlouva Dublin 3, která už existuje. Podobně, že programy Euromed, Agenda 2030 a podobně, ale to víme všichni. Bude to zavedení eura násilím tak, že najednou dojde ke zdražení 30%, že jo? To by si zase měli naši občanci uvědomit. A to není moje sci-fi, to je statistická věc, kdy vlastně zavedením eura ve všech zemích, které ho zatím zavedli, statisticky došlo až k 30% zdražení. Že to není jako nějaký dojem, to je prostě statistika, kterou už máme. Ano. Jo? A je to reálná válka s Ruskem, kde naši vojáci prostě a nový branný zákon, čili až do 60 let a dokonce se to může týkat i žen. Jo, čili v podstatě je to zotročení úplně celého tohohle národa. No a my se tady bavíme o tom, jestli babi, že si tamten a jestli si budeme rozdělovat půdu na papírkách. Prosím vás, fakt tohle už mám dost. No, já tomu rozumím. Já tomu věnovat opravdu jenom konkrétním věcem, které jdou. Jo? Tak řekněte, navrhněte teda panu Okamurovi třeba, čeho by se měl podle vás, na co by se měl nejvíc zaměřit, nebo kdokoliv jiný, nebo já. No. Já pořád teď vám přestávám čím dál víc rozumět. Co navrhujete konkrétně? Soustředit se na to, to je pravda, ale dál? Já si myslím, že to bylo dobře vysvětlený. Já tomu rozumím. Tak pane Doležele, jak tomu rozumíte vy? Já tomu rozumím zcela dobře. To, co řekl ten pán, je zcela správný. A my se budeme, máme, dnešní pořad je pro pana Okamuru. Ano. Takže bychom se měli věnovat volbám a panu Okamurovi a ne řešit jiné problémy. To můžeme řešit v jiných problémech a každopádně, jak už jsem říkal, to je vaše poslední šance, teda respektive naše poslední šance. Když se to nepodaří dostat tam pana Okamuru, tak je konec České republiky. To je vám snad jasný. Ale tady je třeba, aby lidi, voliči volili pana Okamuru, tak je třeba, aby přesně věděli, jaký má světonázor, jaký má prostě názor na všechny tady ty věci. V tom případě je taky dobrý, aby voliči se ho zeptali a chodili na jeho schůze. Určitě. To se tak obvykle dělá. Když chcete něco vyřešit a máte nějaký problém, tak jdete za zdrojem a zeptáte se ho. Konkrétně už zdroje, ano. No. Takže to mají dneska posluchačím možnost. Tak ještě poslední větu. Jo, když bych byl tázán jako radit panu Okamurovi, což jsme teda jiné váhy, takže nevím, jestli můžu, ale dobře, jsem vyzván. Návrh. Tak já bych mu poradil, aby se choval právě takto, aby lidem přímo vysvětloval, že řešit Babiše, řešit Československo, řešit takové věci, že opravdu teď nemá smysl, jak oni celkem správně se orientují na ty volby teď a na prezidentské volby zatím ne, to si myslím, že je třeba dobrá myšlenka, prostě soustředit se na to, co teď je, co teď bojuju, co je reálné. To, co bude za půl roku, nikdo neví, protože ty volby, kterými
prosereme, jednoduše řečeno, tak po nich bude už všechno stejně úplně jinak a bude to marný. Jo, takže nemá cenu se soustředit na něco na jaře, když to teďka na podzim poděláme. Vy už to odepisujete, předem, to ne? No musíte být trochu optimist. Národ, jo, prostě za posledních 28 let jsme podělali ty volby všechny, takže jako asi tak nejsem až takový optimista, abych si myslel, že najednou to teda jako všichni vememe do ruky s rozumem, jo. No a další ta rada by byla, no nebo v podstatě je to pořád stejná rada, ale prostě bylo by dobrý, kdyby on i celý hnutí SPD si s tom jako udělali trošičku jasněji, jak s lidem nebo jak s voliči mluvit a argumentovat a ponoukat ty voliče, ono se to třeba nebude úplně líbit, ale myslím si, že je to tak logicky, že většina lidí by na to mohla přijít po dobrým vysvětlení, jo? Když to bude pořád směřovat stejným směrem, aby nutil ty voliče přemýšlet takto, že nejprve si musíme vyřešit prostě to právo ve státě, tu naši existenci, ten právní stav, kdy prostě občan má stejnou váhu jako stát u soudu, jo, nebo jako korporace. To je teďka naivní trošku, jo, ale aby jsme si rozuměli ten cíl, jo. A pak můžeme vyřešit všechny ty drobný, oproti tomu teda relativně drobný nedostatky a nějaký bolístky, protože pokud nenastolíme ten právní stav, čili to, že ten, kdo to platí, ten občan, tak ten taky ty kapele poroučí, co hraje, jo? Tak vlastně nemá cenu nic jiného řešit, to jenom žvatláme a zabijíme tím ten čas, který bychom měli věnovat vlastně soustředění na ty naše možnosti, které nám ještě zbyly. Já vám rozumím, berete to prostě z pohledu občana, ale uvědomujete si taky, že kolikrát není možný to řešit, protože jsme stále pod kuratelou Evropské unie a mnohy jiných mocností, takže je možný to vůbec vyřešit z této úrovně? Podívejte se na maďarskou nebo polskou vládu. Oni aspoň něco řeší, ale tady nic. Je pravda. Tak jo. Tady se žvatlá, jo? Dobře. Čili takhle, jako nevymlouvejme se a začněme prostě něco dělat. On ten Brusel nemá žádnou jinou sílu, než prostě přikazovat, meldovat, uplácet naše vlastní politiky. Peníze, ano, a když tam zvolíme takové, kteří je sem prostě nebudou zvát, jako kdysi Smrkovský to nepodepsal, jo, 68. byl to tuším jenom Smrkovský, že nejsem si jistý. Byl. Nebo Kriegel, teď nevím, kdo z nich, teď abych, nemám to zrovna jako nějak v hlavě. Dobře. Tak takové my potřebujeme, oni to nepodepíšou a ten Brusel může vystakovat, jak chce. A když sem pošle teda tanky nebo něco, no za prvé je jiná doba, to už je trošku dneska jiná píseň tohle udělat. No a za druhé, pokud by užil takového vložně silového řešení, no tak oni by třeba i ty Maďaři a Poláci už se zvedli a šli nám pomoct možná taky, protože už by jasně viděli, o co jde, že tady už opravdu nejde o nějaké ideály, o peníze, o majetek, o diverzifikaci. To by byl totální rozvrat NATO, to si nedokážu vůbec představit. No, dobře. No, já moc taky ne, ale bylo by to takovej kalibr, že už ti ostatní by asi neseděli na zadku, protože by jasně viděli právě to, co teď říkám, že už nejde o žádné jiné věci než o přímo život. Jo? Že už se nebavíme o politice, o penězích, ale o životě, jestli tady vůbec budeme, ještě třeba za 5 let. Jo, takhle. Fajn, tak děkuji vám moc. Všechny a mějte se pěkně. Ano, a já teď stojím před rozhodnutím, jestli vám dát slovo, pane Okamuro, anebo ještě vzít rovnou jeden telefon, který tady stále volá, teďko přestal. Takže vente si slovo vy a zkuste se tomu vyjádřit. Tak určitě, já musím říct, že generálně s panem posluchačem rozhodně souhlasím. A já bych teďka přiblížil ve své odpovědi, že my nejsme zas tak daleko od toho řešení té spravedlnosti pro každého občana. Já nevím, jestli to posluchači ví, ale legislativní proces trvá u zákona přibližně 10 měsíců. To znamená, ať je to ústavní zákon v podstatě, když to zprůměruju, nebo je to normální zákon. To znamená v okamžiku, že my jako SPD bychom se dostali do vládní koalice a rádi bychom prosazovali program na vládní úrovni, tak samozřejmě v prvé řadě jsou naše programové body, z kterých my neustoupíme. Je to pochopitelně ten nevykastrovaný závazný zákon o referendu, je to pochopitelně to, co z čeho nechceme ustupovat, je hmotná odpovědnost politiků, rádi bychom prosadili zestátnění exekutorů, rádi bychom prosadili přeskupení sociálních dávek, přídavku na děti, tak, aby od 3. dítěte výše bylo podmíněno vyplácení přídavku na děti minimálně 5letou pracovní minulostí, alespoň jednoho z rodičů,
od třetího dítě více, týká se to i porodného, klidně bychom zavedli i porodné od třetího dítěte, protože dnes je porodné pouze od druhého dítěte. A ještě je to podmíněno nízkým příjmem, to znamená pro ty, kteří se snaží, ti na něj nedosáhnou. To znamená, od třetího dítě více bychom rádi podmínili jakoukoliv sociální podporu a přídavky na děti. Minimálně pětiletou pracovní minulostí jednoho z rodičů, čistým trestním rejstříkem obou rodičů a dosavadní dvě děti nesmí mít neomluvené hodiny ve škole. Tím pádem by došlo k přeskupení sociálních dávek od nepřizpůsobivých, ale mají možnost se přizpůsobit, a od parazitujících právě k těm slušným a řádným občanům. Dále máme v programu mnoho věcí, třeba co týče živnostníků a podnikatelů. Rádi bychom zavedli platbu DPH až ze skutečně zaplacených faktur. To jsou všechno návrhy zákonů, které už jsem podal, o kterých se hlasovalo ve sněmovně. A Sobotka, Babiš, Bělobrádek s Kalouskem a s Fialou z ODS mě zamítli. Jako to znamená, my to všechno máme napsané, my máme kompletně to hotové návrhy zákonu, my to jenom znova už můžeme předložit a může se hlasovat. Dále bychom byli rádi, aby minimální důchod kopíroval minimální mzdu. To myslím, že je velice, velice důležitý, dobrý návrh. To znamená, minimální mzda je dneska cirka 11 tisíc, od příštího roku má být 12 200 korun. Já si myslím, že je zcela adekvátní, aby minimální důchod v České republice kopíroval minimální mzdu a samozřejmě na základě toho, kdo si pak přispívá více, tak může mít důchod pochopitelně větší a zásluhovým systémem, ale není možno dneska vyžít z důchodu 5 až 10 tisíc korun, když to není možné vyžít. A jak se tady někdo z vás hovořil o tom, že to tady někdo rozkradl a proč za to mají lidi platit? Ano, to je přesně to, co já už jsem říkal někdy před dvouma třeba roka ve sněmovně tuhletu větu. Nevím, proč mají lidi, kteří nic neukradli, platit za zlodějny druhých. Jako proč mají platit za zlodějny politiků? To prostě není takhle, to prostě není možné. A na to financování důchodu my samozřejmě máme peníze. My navrhujeme, aby miliardové zisky a zisky státních firm, jako například ČES, Lesy České republiky, Budvar a tak dále, aby byly přeskupeny do státního rozpočtu. To je neuvěřitelný, že vládnoucí politici dovolí ČESu i Lesům České republiky, místo aby ty peníze šly zpátky do rozpočtu k občanům České republiky, tak jim dovolí nakupovat zahraniční elektrárny. Bulharsko a Albánii, pak jsou s tím problémy a není tam žádná ziskovost stejně. A kdo za to má odpovědnost? Stejně tak Lesy České republiky, ty nakoupili ze zisku pozemky, tuším, v Kostarice nebo v Guatemala. Já nevím, jestli to vůbec posluchači ví, to je přímo skandální, to je skandál normálně tohleto. Jo, a prošetřil a upozornil na to i Nejvyšší kontrolní úřad. Když tam jezdili úředníci, státní úředníci Lesů České republiky, tak se podivili, když kontrolovali letenky těchto úředníků, že to bylo, že zároveň na to měli navázanou dovolenou v té Kostarice nebo v Guatemala, teď jsem zapomněl, jestli to která z těch dvou středoamerických zemí to byla. A zároveň si tam protáhli dovolenou ještě za veřejné peníze, takže tu letenku jim zaplatil vlastně stát. Takže oni, to znamená, takovýmhle skandálním způsobem funguje ČSSD, Hnutí ANO, KDU, ČSL, ODS, TOP 09 a tak dále. A ty peníze ve státním rozpočtu pochopitelně jsou. Jenom, když máme jedno z největších DPH na světě, ve Švýcarsku, v Japonsku, ale tak je DPH 8%, tak jako ne 13%, který za stejné zboží od nás vybírá stát. Přitom máme nižší důchody, horší zdravotní péči, horší podporu rodin s dětmi, horší podporu zdravotně postižených. To znamená, pochopitelně ta odpověď je jasná, buď se to rozkrádá, nebo neúčelně vynakládá. A na to je recept přesně ta hmotná odpovědnost politiků. Tento zákon jsem taky navrhl, taky mi obavy zamítl. No prosím vás, když by mi někdo přišel do firmy, nějaký zaměstnanec se ucházel o zaměstnání a řekl, že mi odmítá podepsat svoji hmotnou odpovědnost, ale tvrdil mi, že bude líp pro moji firmu. No já bych se mu vysmál do obličeje a vyrazil bych ho hnedka ještě tu danou vteřinu a jde někam jinam. Ale vždy to Babiš řídí jako firmu přece, ne? No, takže já jsem vám chtěl říct, že k tomu, abychom prosadili změny, proto to tady jmenuji, samozřejmě prosazujeme zákaz ukončení jakéhokoliv financování z veřejných peněz všech neziskových společností s politickým programem. Ano, jo? V pořádku. Ty neziskové společnosti, a to jsou další zase miliarda, to už máme zase skoro miliardu. To znamená, já chci jenom říct, že ty neziskové společnosti, které se staly o staré děti, o staré lidi a děti, ty nám nevadí. Ale jak jsou to neziskovky s politickým programem,
ty dohromady vysávají téměř miliardu ročně podle našich údajů. To jsou ty, co prosazují multikulturalismus, dělají ty přednášky o islámu, propagují tady Evropskou unii. To jsou třeba ty evropské hodnoty. To, jak to tam vede ten gay pornohrec Janda, to znamená, to vidíte aspoň, jaká je tady úroveň jako Evropské unie, to znamená zastavit to financování z veřejných peněz a hnedka máme miliardu tady opět, to znamená, my máme skutečně komplexní program, opět zákon o omezení lichvy platí ve většině zemí Evropské unie, my ho taky zamítli, já jsem chtěl už před třemi lety po vzoru většiny zemí Evropské unie zastropovat úroky u spotřebitelských úvěrů. To by byla obrovská úspora pro státní rozpočet, protože dneska kvůli lichvářským úrokům obrovské množství lidí končí na sociálních dávkách, včetně jejich rodin, a ty sociální dávky vysávají právě ten státní rozpočet, že pak nemáme, pak nejsou peníze pro lidi, kteří nemají s lichvou vůbec nic společného, ani s žádnými exekucemi. Že jo? Ale už se dostává na důchody a podobně. To znamená upravit úroky tak, aby byly adekvátní, tak to je opravdu velice důležitý moment a ve většině, drtivé většině civilizovaných zemí mají upravené úrokové sazby a mají pojmenovanou a definovanou lichvu. Právě proto, aby se lidé nedostávali do těch exekučních pastí a potom to vysává vlastně rozpočet i na úkor těch, kteří s exekucemi nemají nic společného. Ale o zestátních exekutorů jsem mluvil. Dále, když se třeba u exekucí, to je taky náš návrh a nepodařilo se nám z opozice prosadit. A já vás prosím o podporu. My chceme zrušit to 21% DPH u těch exekucí. Já nevím, jestli to ví občané, ale ti, co měli někdy exekuci nebo v rodině, tak na exekuce je 21% DPH, to znamená stát ještě pětinou parazituje na té exekuci, aby to ten člověk v podstatě nemohl splácet. To znamená, to je prostě, a finálně pak ty lidi končí, jak už jsem říkal, 100 000 lidí na sociálních dávkách. Že těch exekucí je tady asi 300 000 lidí má exekuce, těch exekucí asi milion ročně. A dluhy se vracet mají, pochopitelně, ale ten systém nemůže být nastavený takhle, že tady vládne exekuční a soudní mafie. Ten musí to být nastaveno tak, aby dlužník byl motivován splácet, pochopitelně, splácet se musí. Ale zároveň ten systém nemůže uvrhnout dlužníka do takové pasti, že pak na to doplácí vlastně všichni občani, kteří s tím nemají společného a nedostává se nám na důchody potom a na podporu třeba zdravotně postižených a rodin s dětmi. To znamená, my máme tak široký, tak perfektně připravený program v podstatě ten legislativní proces, proto tady vyjmenovávám, trvá, vážení přátelé, 10 měsíců. Když to zjednoduším, tak jsme 10 měsíců od změn v České republice. Jenom potřebujeme mít koaliční potenciál, který se pohybuje samozřejmě na hranici 10% výsledku. My všichni víme, a už to přiznali některé agentury, například agentura SANEP, která nám byla i v krajských volbách, jediná byla v podstatě přesně odhadla naše výsledky a nefalšovala. To znamená, přiznala, že náš volební potenciál už se pohybuje skutečně vysoko na 10%. Jo? A i v poslanecké sněmovně v zákulisí už se teďka celý srpen to slyším od zástupců jiných parlamentních stran, protože ti mají ty skutečné nesfalšované průzkumy, každá strana si je pro sebe dělá, aby věděli, jak jsou na to ve skutečnosti, pochopitelně. Tak už se nemluví v parlamentu o tom, jestli SPD překročí 5%. Všichni už mluví jenom o tom, jestli překročí 10% nebo nepřekročí 10%. Ano, ano. Jo? My jsme se dostali jinam i díky vám, posluchačům Svobodného vysílače, i díky tomu, že usilovně prostě hovoříte mnozí z vás o našem programu, informujte, hovoříte o tom s lidmi ve vašem zaměstnání, s přáteli, v rodině, vysvětlujete přes tu obrovskou mediální cenzuru ten náš program. A my skutečně se blížíme k tomu, že bez nás to prostě nemusí vůbec jít. Už teď je ve sněmovně situace, což je taková nová informace možná pro posluchače. Dovolím si trošku poodhalit aktuální zákulisí poslanecké sněmovně v kuloáru. Teď jsou preference takové reálné, že KDU, ČSL, ODS, TOPka a ČSSD přestali mít 101. Teď jim to nevychází. Protože SPD posílilo a Babiš dostatečně neoslabil. To znamená, jsou z toho úplně nervy. A Babiš, pakliže budou trvat na tom, že premiérem bude Babiš, pakliže vyhraje volby a Zeman už deklaroval, že jmenuje Babiše, tak to bude velký problém. Bude to velký problém v tom, že mnoho stran
Ne, že by nechtěli jít s Babišem do vlády, oni se s tím domlouvají. Domlouvá se s tím aktuálně ODSka, domlouvají se s tím komunisti a domlouvají se s tím ČSSD. Tyto strany se otevřeně domlouvají a domlouvali se s Babišem na koalici. Teď je ale zarazilo to obvinění. A pak, když bude vydán Babiš, ne, že by s tím nešli, oni by pro koryto udělali všichni všechno, naopak my se s nimi nedomlouváme a ODSka tady šíří podle mých informací to ODSka, už 3 měsíce šíří na internetu kampaň cílenou, že Okamura se domlouvá s Babišem prej. To vůbec není pravda, naopak oni se domlouvají. My se soustředíme na výsledek a potom předložíme ostatním politickým stranám náš volební program a naše body. A rádi bychom se zeptali, kdo je to ochoten nám to splnit a dát nějak spolupráce. Ale ještě k tomu, co jsem chtěl říct, to je zajímavý. Tak, teďka samozřejmě nikdo ale nechce jít s Babišem, protože jít do koalice s Babišem, který bude podle všeho vydán a obviněn, tak znamená samozřejmě obrovský risk i pro tu koaliční stranu. Protože ta vláda může do půl roku skončit. Voliče vůbec nebude zajímat, že ta koaliční strana nic nedokázala. Protože všichni budou opozice říkat, vy už jste ve vládě byli a nedokázali jste. Můžete 100krát vysvětlovat lidem, že je to kvůli někomu jinému a že jste neměli čas. To nevysvětlíte prostě. To znamená, s Babišem se nikomu nebude chtít do vlády. Teďka hnutí ANO přišlo s tím, nebo interně, není to nic oficiálního, ale já to vím, že by tedy mohl být premiérem možná Brabec. Což je místopředseda ANO, je to dlouholetá spolupracovník Andreje Babiše, bývalý generální ředitel jedné z jeho fabrik, konkrétně řečeno Lovochemie v Lovosicích, a je to dneska ministr životního prostředí. Což netka zavětšila ODSka, teďka i další, které se jmenoval, to znamená, a říkají si, no to by bylo super, vlastně mohli bychom říkat, že Babiše jsme odstranili a vlastně s těma ostatníma s ANO už můžeme jít. Jenže on je všechny vede pochopitelně Babiš, to jsou všechny bývalí zaměstnanci, že jo, a podobně. To znamená, ta situace je takto, bych řekl, zajímavá teďka. Mimochodem, Babiš měl podmínku teďka, bylo to těsně ještě před tím žádostí o vydání Čapího štrání zpátky, že z ČSSD ANO, ale nesmí tam mít Zaorálek a Sobotka. Chovanec mu to, podle mých informací, slíbil, ale Zaorálek, protože Zaorálka by nezvládl v ČSSD, pochopitelně, protože ten samozřejmě má silnou pozici a ví to hodně, tak by mu muselo být přislíbeno předseda sněmovny, že by to musel být. To znamená, nebyl by v exekutivě, ve vládě, ale musel by dostat adekvátní pozici. Takže na druhou stranu KSČM, Andrej Babiš chtěl, aby jistilo tu koalici KSČM, kde tedy jedná i ODSka o té koalici s ním. Ale KSČM si řeklo taky předsedu sněmovny. Jo? To znamená, a tomu teda neslíbil nikdo. To jim teda KSČM nikdo neslíbil. A takže jednají tyhle ty 4 strany teďka. My se soustředíme na kampaň a posilujeme. A teď jsou z toho na nervy všichni a zároveň jednají ty 4 strany, kde se to částečně překrývá, ODSka, TOPka, KDU, ČSL a ČSSD taky. A tam jim to teďka přestalo právě vycházet. Teďka jim to ale přestává vycházet i v tom, jak jsem teďka popsal, i v té jiné konstelaci. A teď jsou z toho na nervy, že možná bude potřeba někde SPD, protože my posilujeme, neoslabujeme. A v podstatě na Okamuru nikdo nemá žádný skandál, protože já jsem nikoho neokradl, žádný skandál jsem neměl, já jsem celou dobu v opozici. A i to, jak mě šetřila policie, jestli jsem netuneloval Úsvit, už bylo v loni odloženo, že zjistili, že jsem netuneloval Úsvit. A prošetřili mi všechny účty, dokonce i všechny platby, i ze soukromých firemních účtů, které byly přes 10 000 korun výše. A zjistili, že Okamura netuneloval vůbec nic, že to byl normální politický puč, že jsem byl křivě naštřen. Nikdo se mi neomluvil, ani média, hrozně mě to poškodilo. A já jsem chtěl říct, ale naštěstí mnoho občanů si uvědomilo, že je to nějaký divný, že mě někdo z něčeho obviňoval a žádné obvinění není, takže samozřejmě už si to správně vysvětlili. To znamená, chtěl jsem jenom říct, že ten náš, omlouvám se za ten delší monolog, a myslím, že jsem mluvil hodně konkrétně a že jsem řekl informace, které určitě v médiích nezaznívají a jsou to informace kuloární velice z poslanecké sněmovny, jak se to v poslední době vyvíjí a každý den jsou nějaké posuny a novinky a je to zajímavé z tohoto pohledu. A problém, a začínají mít velký problém se SPD všichni, protože najednou zjišťujou, že by to bez SPD nemuselo jít, protože otevřeně z Komančeva nikdo jít nechce a ty mají zase tu podmínku na toho předsedu sněmovny. A nechce se jim zůstat u té stagnace u místo předsedy sněmovny, na druhou stranu ví, že otevře do vlády nikdo nevezme. To znamená, respektive to hnutí ANO a další. To znamená, v podstatě teďka dochází k situaci, že
jestli my posílíme ještě o 2-3% a posilujeme každý měsíc o to procento teďka, tak a jsou tam si dovolé, tak by se to nemuselo bez SPD vůbec obejít. Mm-hmm. A to je ten stav, kterýho my musíme dosáhnout. Ano. A potřebujeme dosáhnout, to je zcela reálný, po 20 letech skutečně, kdy tady bojujeme o přímou demokracii. Je to zcela vlastně reálný ten stav. Proto to nepromarněme teďka. Je potřeba se opravdu zahodit nějaké osobní antipatie a máme obrovskou možnost jim opravdu být tím jazycem na miscevách. A je to skutečně velké, jsou to nejdůležitější volby vůbec podle mě od sametové revoluce. Protože jestli teď to skutečně nedokážeme, tak skutečně hrozí, že bude přijmuto euro. Skutečně hrozí, že začnou přijímat ty migranty ve velkém, že Andrej Babiš potřebuje dotace a ostatní jsou skutečně multikulturalisti, i včetně něj teda a zastánci Evropské unie. A skutečně to nebudeme moci nijak zvrátit. To budeme moci, klidně uděláme demonstrace, klidně nás bude na té ulici, já půjdu rád, třeba tam se bude 50 tisíc. Já vám garantuju, že se ani nehnou v té sněmovně. Ne. Ani se nehnou, já je tam znám. Dobře. To bude úplně jedno. Dobře, no, pošlou na nás policii, pošlou na nás všechny, oni si platí ty média, jo, jako i částečně je vlastní. Já vám říkám, je to strašně důležité zburcovat teďka všechny lidi, co máte kolem sebe, hodit za hlavu nějaké antipatie a prosím vás o podporu. Je velká šance, velká šance opravdu, že budeme tím jazycem na miscevách. Určitě. Já si myslím, že to dobře dopadne tady v tom směru. Určitě ty procenta tam bude, jak říkal pan Doležel, možná 14%, že dostanete. Ale tady už čeká asi tak 10 minut nebo 4 hodiny na telefonu náš věrný posluchač Pepa z Pardubic. Pepo, si ve vysílání, prosím. Já vás zdravím všichni, zdravím pana Okamuru, po další době zdravím pana Doležela taky za velkou louži. Dobrý večer. Já jsem chtěl částečně s tím, který bylo přede mnou, protože já jsem přesvědčený, že posluchači právě chtějí znát názory pana Okamury. To, že ho budou volit, to je snad jako u většiny těch posluchačů Svobodného vysílače do rádia a všech těch alternativních těch, jako jasný, jo, ale já si myslím, že právě i to litium a tohle, protože chtějí znát názor jeho, chtějí znát názor na Babiše, chtějí znát názor na to, aby se mohli snáš rozhodnout, jo. Protože nebudu ho volit jenom kvůli třeba programu, který má a který si málo kdo možná z nich přečte, z těch starších lidí, ale chtějí, mají osobně k němu dotazy, tak tohle to beru takhle, jo. A potom bych teda navrhoval na svobodný vysílači teda omezit diskuzi na 10 minut, jako mají v poslanecký sněmovně. Myslíš pana Okamuru, jo? Ne, to bylo for, jako. Dobře. Já bych chtěl, ne, to, ať to nebere vážně. Jasně, já si myslím, konkrétně, že s kým ano, s kým ne. Jo, třeba byla tam kritika Babiše, já s tím plně souhlasím, a teď Zeman, prezident Zeman jmenuje Babiše premiérem. Půjde SPD s ním, nepůjde s ním? Pepo, já jenom na to řeknu, slyšel jsem mnoho a mnoho názorů různých lidí, že nejlepší koalice vládní by byla Okamura a Babiš. Je to zajímavý, ale mnoho lidí je dle toho názoru, pane Okamuru, co vy na to? Tak prosím vás, já jsem pořád tázaný, ale já tomu dotazu totiž ve skutečnosti vůbec nerozumím. Já jsem si vždycky myslel a já jsem každý víkend, jak víte, tak jsem mezi lidmi na různých festivalech a poutích a městských slavnostech a tak dále. Já jsem tam každý víkend lidí. Prosím vás, řekněte mi, co je prioritou? To, s kým se jde do koalice? Nebo jestli prosadíme volební program? Proč nás volíte? No 100% lidí mi odpovědělo, že chce prosadit program, proto nás volí. Já tomu dotazu teda absolutně nerozumím. Protože já vám dám hypotéku, a já vám ale zároveň odpovím taky, jo, jako hnedka konkrétně, nebojte, já budu odpovídat konkrétně. Ale, takže, veme hypotézu. Kalousek nebo Babiš a Sobotka vezmou náš volební program a ve 100% znění nám ho odsouhlasí. Podepíšou ho a 100% řeknou, budou třeba v takovém stavu, vemte úplnou teorii hypotézu. Ale říkám, Kalousek, Sobotka, Babiš třeba. A řeknou, pane Okamuro, my jsme dostali 5%, my jsme dostali 40, já nevím kolik, takže my jsme prostě ve srabu, jo, potřebujete nás, abyste měli malinko přes 50%, ale my chceme být ve vládě, proto my vám podepíšeme celý program. A fakt budeme poctivě hlasovat, protože nic jiného nám nezbývá, anebo budeme úplně v pytli. No tak to je přeci sen náš dokonce. Je úplně jedno, kdo to v podstatě je.
jako když to řeknu ad absurdum, teďka říkám to úplně tu, chápete mě, já to říkám si principiálně. Mm-hmm. No kdyby nám podepsali celý program a odhlasujou, tak za 10 měsíců to tady máme změněný. A opravdu to by bylo bomba. Takže, je úplně jedno, kdo tam s váma je. A já se ptám, a teď se ptám, zdali je teda v takovém případě důležité, kdo nám to podepíše, když je třeba v takovém srabu, a to je tady, říkám principiálně, a my splníme kompletně program a budeme mít opravdu spravedlivou republiku. Jo. Nebo mám říct, helejte, my máme 45% ve volbách, nebo 40, ale protože se do sněmovny dostal kromě nás jenom Kalousek, Babiš a Sobotka, tak s váma ne, protože někdo z našich voličů říká ne, tak si to udělejte spolu bez nás, přitom my bychom měli šanci prosadit celý volební program. Tak takhle to přeci, to by byla totální chyba. A já vám řeknu, že by mě v úvozovkách voliči zabili za tohleto. Protože takový mandát dostat, a to je to v tuto chvíli nedostaneme, že jo, ale třeba někdy příští volbách, třeba to tak bude, já bych si to přál. Takže to vám říkám ten principiální důvod, že my chceme prosadit v první řadě program. Jo. A teďka už tý vaší konkrétní odpovědi. No, já si nedokážu skutečně představit, že by s obviněným člověkem, kdy hrozí, že bude kdykoliv odsouzen nepodmíněně, že bychom mohli jít do koalice, protože to je přeci strašně nebezpečný. To je pro nás nebezpečný. Jo, protože my bychom v podstatě, to by nám zabránilo prosazovat program. To znamená, ale počkejme si, protože 2 měsíce je ve vrcholné politice strašně dlouhá doba. Počkejme si na volební výsledek. Jo. Já vám teďka říkám svůj jako osobní názor, jo, protože už jsem to tady vysvětloval. Teď si představte, že toho člověka třeba za 3 měsíce zavřou a tím pádem končí celá vláda, kdyby takový člověk byl premiér. Protože v případě, že podá demisi premiér, že jo, a hlavní politická strana je její předseda, no tak to v podstatě se dá říct, že by končila celá vláda a my se s tím svezeme. No takže to si opravdu jako představit nedokážu, jo, ale já potřebuju, já skutečně potřebuju, aby občané České republiky, a navazuju na trošku všeobecně a volně navazuju na dotaz paní Soni, že všichni občani jsou si rovni, ať je takový nebo makový, tak ti občané České republiky teďka rozdají nové politické karty. Jo? Někdo bude volit Kalouska, někdo bude volit ODS, někdo Babiše, někdo nás a takhle. A to je svobodná vůle občanů České republiky a znovu vás prosím o tu pomoc ve volebních komisích. Jo? Přes naše webové stránky www.spd.cz je možnost se po krajích napsat přímo na naše jednotlivé kraje a přihlásit se. Ať nám to nefalšují, pokud možno. My máme ještě místa v volebních komisích, máme jich obsazeno už jako tisíce, nech asi 13 tisíc těch volebních místností a my asi půlku, asi 7,5 tisíce lidí už máme, ale pořád je to málo. To znamená, pojďme to společně hlídat. Jo, znovu říkám, stát to platí asi 1300 korun za to, takže nepřijďte zkrátka, budeme rádi, že nám tam pohlídáte jako za SPD. Ale až na základě toho, jak voliči demokraticky rozdají politické karty, tak se přeci můžeme bavit, s kým ano, s kým ne. Ale znova říkám, abych to posunul, že s nikým nedůvěryhodným fakt ne. Já si nedokážu opravdu představit, já si dokážu třeba představit, dám příklad, mluvit třeba s ČSSD jako, a ptát se jich, ale ne se Sobotkou třeba, protože to je křivák a podrazák prostě nejvyššího kalibru. Jo, jako jo. To znamená, dokážu si představit, mluvit třeba, já nevím, plácnu, mluvit třeba s nějakým starostou, který je v nějaké straně, který je třeba 20 let opakovaně volený starostou, a je to i ve stranách, které jinak bychom ne to. Že bych řekl, prosím tě, když jsi tam 20 let volený lidma, jsi starostou na malém městě, tak jako ty, kdyby si třeba byl někde prostě ve vedení té strany, tak s tebou bychom dokázali třeba mluvit, protože vím, že nejsi podrazák. Jo. Ale kdyby tam byl prostě typ člověka alá Kalousek, alá Sobotka, nebo obviněný Babiš, no tak to samozřejmě je obtížný jako i politicky trošku, jo. Protože to jsou lidi, kteří mají fakt máslo na hlavě. Ale my musíme skutečně, já vám říkám, že na základě toho výsledku ve volbách, dokonce i ti lídři můžou být po volbách jiní a ta strana může nasadit úplně čas s vámou a nasadit jinýho člověka tam hned na to vyjednávání. Vy si vzpomeňte na Lánský půd, že jo, hnedka po volbách předvedl ČSSD za kolotoč, že jo, tenkrát hvězda Hašek a najednou už dneska o něm neslyšíme. To znamená, skutečně
pojďme nejdřív k těm volbám. Já vám říkám a doufám, že to z toho, co já říkám, vyplývá opravdu, říkám to jak nejpřímnějš můžu, jo, nebo snažím se to vysvětlit, že na prvním místě je prostě prosadit program. Teď se vám opravdu pootevřelo hodně, myslím, to, jakým způsobem já v tuto chvíli nad tím přemýšlím. Mm-hmm. A i v těch stranách můžou být dost velký změny na základě jejich volebního výsledku, a to hned po volbách. Jo, pozor, i hned po volbách to může být. A pojďme udělat maximum pro to, aby ta výchozí pozice SPD byla taková, abychom mohli vůbec o nějaký koalici s někým jednat. To je přeci úplně základ. Abychom vůbec měli mandát k tomu tak silnej, že by se to bez nás neobešlo. Mm-hmm. A pak samozřejmě je potřeba se podívat, kdo vlastně v té sněmovně je, s kolika procentama a s kolika křeslama. Pakliže budeme mít tu silnou pozici, to je ale ten základní výchozí bod. Bez toho nemá smysl ani odpovídat na to, s kým a jak ne, když prostě ani neudělám maximum pro to, aby jsme s naším programem prostě měli co nejvíc hlasů. Dobře. A jediné, co prostě můžu říct je, že přesně vím, kdo tam není důvěryhodný úplně. Jo, to za já ani tak neříkám, jakoby celá strana, že není důvěryhodná. Snažím se teďka říct, že jsou tam osoby, které skutečně vím, že s nimi by to bylo fakt těžké, protože mají buď takový zlodějny a kauzy za sebou z mýho pohledu, anebo prostě nevyjasněný kauzy, nebo jsou křiváci, že co slíbili, tak to s nima nešlo prostě. Jo. Mimochodem i Babiš, co slíbil třeba u podpory našich zákonů, třeba když se hlasovalo o tom zákonu, že by se DPH platilo jenom, že skutečně proplacený faktur. Babiš mi mezi čtyřma očima slíbil, že celý poslanecký klub ANO to podpoří. Dva dny se o tom hlasovalo a všichni poslanci hlasovali proti. To znamená, tomu člověku se taky nedá věřit, vážení přátelé. Já si mám osobní zkušenosti. A já jsem mu tenkrát říkal po tom hlasování, ale pane Babiši, já jsem myslel, to už je 3,5 roku zpátky, pozor. Já jsem říkal, no já jsem myslel, že platí to, co jste tady říkal celou dobu v kampani, že vy děláte biznis na podání ruky. To nebyl biznis, teď to byla dohoda nad zákonem, ale že jste říkal, že vždycky jste dělal biznis na podání ruky, že nepotřebujete smlouvu. A teďka vidím, že jste mě slíbil něco a podradil jste mě hnedka. On mi ani neodpověděl. To znamená, tomu se nedá zrovna věřit vůbec, vážní přátelé, Andrej Babiš. Já si mám opakované zkušenosti, které bych tady mohl jmenovat, kdyby něco řekl a pak to bylo za chvíli jinak. Jo, jako to znamená. Vy jste pane Okamuro, obtížná situace. Vy jste teda celkem vysvětlil jasně, a já vám taky skočil. Je to obtížná situace, takže musíte nejdřív rozdat politické karty, abychom měli co nejlepší věc na pozici. A samozřejmě, jako s nikým, kdo je podrazák, křiváka nebo má nějaký máslo na hlavě, tak samozřejmě nechceme jít do žádné koalice. A budeme se snažit tak, aby jsme zároveň mohli vůbec jednat s někým o prosazení programu konečně, protože v té opozici to zase budeme tady si pořád si tady říkat jako ve vysílání, jak to všechno jdeme dělat, nebo tady na demonstraci na mítinzích a my tam budeme hrát 4 roky stapáž, což fakt není nic moc vám řeknu, když to řeknu trošku teda nadneseně. Jo, je to děs, já bych rád už ty zákony opravdu prosazoval, ty naše zákony, aspoň některý, aby nám už někdo dal do koaliční smlouvy, že jo, a prostě už jsme to posouvali, alespoň malinko. A však víte, jako který strany mají šanci tam být, je to plus minus 7 stran, včetně nás, jo, který tam podle všeho budeme, nás, jako všech 7, o kterých jsme tam v podstatě dneska, že jo, Úsvit tam nebude, že jo, už ani nekandiduje. A takže, jako, víte, jak je daný výběr, že jo. No, takže, pane Okamuro, vy jste celkem teda řekl, s kým asi ne, s kým byste si to nepředstavoval. Náš posluchač Pepa je tady stále. Pepo, máš ještě nějakou doplňující otázku? No, já co jenom chtěl říct, pan Okamura nemůže být tak naivní, že mu někdo schválí jeho celý program. Mě a to byla hypotetická... Aby odpověděl na to, jako přes co vlak nejede, třeba 3-4 nejhlavnější body, bez kterých... Když tak určitě musíme v koalici, že jo? Jinak to nebude. Jo? Dobře, a přesto prostě vlak nejede, že neuzavře koalici, ne konkrétně s kým, ale bez jakých bodů v žádném případě, protože všechny body, co tam má, samozřejmě nemůžou být. Nikdo mu to nebude akceptovat tohleto. Tak jo? Já na to odpovím. Dobře, Pepo, momentík, pane Okamuro. Tak, uvolni linku dalším, prosím, oni tady neustále volají lidi. Pane Okamuro, prosím, v rychlosti. Tak.
stejně jak jste, pane Hlávko, správně říkal, já nejenom, že nejsem naivní, ale ten úvodní příklad přeci nebyl, že jsem si myslel, že prosadíme celý program, ale to byl pouze principiální příklad, abych vysvětlil, jakým způsobem je potřeba v podstatě postupovat v těch úvahách. Jo? Já jsem přeci neříkal, že si myslím, že prosadíme program, nebo že jsme tak naivní. Právě proto jsem tady široce rozebíral, jak to, že je důležitý mít ten koaliční potenciál a nebazírovat na tom, že s nikým ne. No tak pak jsme odsouzeni už bejt ve větší opozici, jo? Protože teď je ten poměrný volební systém a ten teprve chceme změnit přímé demokracii, ale to se tam nejdřív musíme dohodnout poměrně s nějakýma jinýma stranama na základě našeho dobrého volebního výsledku, který je přinutí s námi jednat, prosadit nějaký prvky přímé demokracie a pak teprve k té přímé demokracii se dopracujeme. Jinak se, když budeme odmítat všechny strany, a koalici se všema stranama ve sněmovně, tak samozřejmě nikdy ty změny k přímé demokracii nemůžeme udělat, že jo? Ani změny k té spravedlnosti. A teďka kdo jde odpovědi? Je odpověď jednoduše. V okamžiku, že by nám někdo řekl, že odmítá zákon o referendu, tak s tím u jednacího stolu nikdy sedět nemůžeme. To je ta nejhlavnější záležitost, ano. Já tu mám další telefon, ale ještě se chci zeptat předtím, protože jinak by se asi nedostalo slovo vůbec ani na pana Doležala. Chcete, pane Doležale, vy něco ještě k tomu říci, protože za chvilku končíme? Ne, to je v pořádku, ať pan Okamura vysvětluje, to je jeho pořad, aby vysvětlil lidem, co potřebuje. My budeme mít ostatně pořad, já nevím, za 3 týdny, nebo to zase budeme pokračovat pro posluchače. My dva, já o ničem nevím, ale zkusíme. Dobře, vy jste starý šprýmař. Tak, máme tu dalšího hosta, dalšího posluchače na telefonu. Hezký večer, povídejte, jste ve vysílání. Dobrý večer všem, dobrý večer. Já dneska, když jsem dělal výborný makový buchty, tak jsem se dozvěděl, že dneska bude mít pořad pan Okamura a bude ještě hostem pan Doležal po dlouhý době, tak jsem si řekl, že vám budu muset zavolat. A nemám teda k vám žádný konkrétní dotaz, ale ještě tady dneska nezazněla jedna podstatná věc. Sice už v minulosti zazněla, ale myslím si, že je to potřeba to připomínat. A to, že bavíme se tady o nějakých hlasech pro pana Okamuru. Je důležitý si uvědomit jednu strašně důležitou věc a jenom jí zase připomenout. Prostě nejedná se o nás, jenom o ty posluchače a o lidi, kteří prostě s panem Okamurou sympatizují. Ale aby tyhle ty lidi, kteří to takhle vidějí a vnímají to, aby oslovili svoje okolí, vysvětlili jim prostě, jaká je situace, jaká je důležitost prostě tady té doby, tady toho momentu. A vlastně ne, že nějakým násilím přesvědčovali lidi svého okolí, ale prostě jim opravdu polopaticky vysvětlili situaci a nechali na nich, ať oni si rozhodnou o svojí budoucnosti, ale zkrátka jim jakoby aspoň trošku naznačili v tom svém okolí, prostě těm svým kamarádům a tak, ať se nad tím zamyslejí, opravdu komu to dají a tady tím způsobem tomu panu Okamurovi prostě pomůžou, jo, protože on dělá opravdu to, co dělá, tak to je neskutečný, kde na to tu energii bere a myslím si, že on právě tu pomoc od těch lidí prostě potřebuje, jo, bude to dělat pro lidi, tak ať ty lidi mu taky pomůžou. Mm-hmm. Já nebudu brzdit linku, popřeju vám krásný večer a mějte se hezky a nashledanou. Děkujeme, tak to byla výzva samozřejmě občanům. Ano. Na to děkuju moc a je to tak. Mm-hmm. Tak, je tu ještě jeden telefon, takže já ho ještě vezmu, je to poslední telefon už. Hezký večer, jste rovnou ve vysílání. Ahoj Pavle, u telefonu Milan, nejvíc info. Ahoj Milan. Ahoj. Prosím tě, v rychlosti, máme 2 minuty, ani ne. Samozřejmě, ano. Prosím tě, takže máme hlasování na nejvíc info, bohužel byli jsme napadeni, 4 dny to nefungovalo, SPD tvrdě vede 66%, odpovídalo by to těm 15%, jak jste se o tom bavili. Nicméně, na co se chci zeptat, pana Tomia, je ta věc, zdali ví něco o člověku, Alexandr Stěpanovič, prosím tě. Je to člověk, který se ke mně hlásí strašně moc a já mám trošku pochybnosti. Prosím tě, jestli by to mohl vysvětlit. Děkuju, končím. Dobře, on to slyší, pan Okamura samozřejmě. No, takže dobrý. Jo, díky. Ale budu poslouchat. Ahoj. Ano, ahoj, čau. Tak poslední věc, pane Okamuro. Děkuju za ten dotaz. Jestli si dobře vzpomínám, tak pana Stěpanoviče jsem jednou viděl na nějaké akci a byl to člen OK strany, která už dneska neexistuje. A
jestli si vzpomínám dobře, jestli je to to jméno, tak to byl člověk, který o sobě falešně vykládal, že je členem SPD. A byl to člověk, jestli však mě opravte, který v Blesku, já vím, proto mě na to moji spolupracovníci upozornili, je to asi rok nebo rok a půl, tak Blesk přišel, že dluží nějakým modelkám ten člověk, že organizoval nějaké akce. Nespomínáte za to, v Blesku to bylo probíraný, je to on, že jo, ne, myslím to jméno. Ten už tady posluchač už tady není na telefonu, a, takže... A byl to člověk, který dlužil nějaké peníze a pak nám volali do SPD, že je to člen SPD a velice nás to poškodilo, protože žádný takový člen SPD neměl, ale on měl na svém facebookovém profilu, měl právě si tam nahrál jakoby logo SPD, jo. A já se na to podívám, jestli je to tak. Já jenom se omlouvám, já vím, že už nemáme čas, ale já si dám tady iPad. A je to pravda, je to on, ano. Ano, zneužil Klauze, tady nadpis dluží Mašlíkové a dostal od soudu, je to sympatizant prý Okamury, dostal podmínku. Říká si Klausův kamarád, ano, tak to je on. Teď to mám tady, jsem si to vyjel na Google. To znamená, žalují ho modelky, a tak dále. Takže tento člověk zneužil v podstatě i SPD, já ho vůbec nějak blíže neznám, se přiznám, a nahrál si na Facebook logo SPD, že je členem, já jsem to nechal tenkrát, nebo mý kolegové to nechali přeprověřit, žádným naším členem nebyl, a to tím pádem my skutečně se musíme distancovat od podobných věcí a jsme rádi za každého podpůrce, jsme rádi za koukoliv, kdo sympatizuje s našimi myšlenkami, a podpoří nás u voleb, to samozřejmě v každém případě, ale nelze říkat věci, které nejsou pravdou a rozhodně odmítáme, aby prostě nějakým způsobem, takovým způsobem se k SPD někdo choval, když v podstatě není ani členem SPD a říkal, že je členem a podobně. A pak jsme byli zbytečně probíráni ve Blesku, co si vzpomínám vlastně, kde Blesk napsal, že je to člen snad dokonce SPD. A mě to velice poškodilo, protože k tomu hnedka dali Okamurovi SPD podobně, protože my jsme s ním vůbec neměli společného. To znamená, to je byla opravdu špatná zkušenost pro nás. Dobře. A nebyla ani naším členem. Prostě... No, jsou to takový lidi, kteří dokážou velmi poškodit tu stranu. Já si vzpomínám, kdysi dávno strana zdravého rozumu, pan Hanik, taky tam poškodili krásně, jak tam prezentovali nějakýho jogína, který tam mluvil takový víceméně nesmysly a taky s něma neměl nic společného. To je taková manipulace mediální kolikrát, kdy oni to rádi, každé takové to diskriminační nějaké věci rádi přijmou, rádi odvysílají, když to chtí samozřejmě ale toho. Rádi, když nás voliči podpoří vole, nehledě na toto, jestli někdo samozřejmě podporuje myšlenky přímé demokracie na náš program, budeme rádi, ale zároveň prosili, aby třeba pochopitelně jakoby nemůže nikdo uvádět třeba nepravdu, že třeba je členem, když členem není, nebo vystupovat naším jménem, když k tomu nemá v podstatě mandát, to takhle prostě nelze, to by zase nás jako poškozovalo a to není jako k dobru věci, takže já samozřejmě panu Štěpančevi přeju, ať se všechno dobré, ať se daří pochopitelně, byť ho neznám nějak blíže, ale hlavně není možné uvádět nepravdy, a které nás potom finálně poškozujou. Jasně. A to mám jít dodat. Bohužel máme po 23. hodině, já se musím rozloučit s váma nebo ukončit tento pořad. Ještě bych chtěl říct si tady takovou věc, kterou se tady zmínil posluchač. Píše mi tady a klade mi na srdce, prosím, zkuste se zmínit, že je daleko lepší jít volbám až v sobotu, aby se tak eliminovalo manipulace s odevzdanými hlasy v pátek. Ještě se zeptám, je možné, pane Okamuro, aby se s tím nějak více manipulovalo v pátek a v sobotu už ne? Tak to víte, my jsme pouze jednou ze dvou zemí v Evropě, milí posluchači, kde jsou dvoudenní volby. Mm-hmm. Je to pouze Česká republika a Itálie. To znamená, pouze v těchto dvou zemích v Evropě zůstávají volební urny přes noc ve volební místnosti. Mm-hmm. To znamená, samozřejmě to podle mého názoru umožňuje určitý prostor. Mm-hmm. Ale k určitým manipulacím. No to bezesporu, protože když je někdo někde něco přes noc,
tak co si o tom máme myslet, zvláště když je to ve dvou zemích v Evropě jenom. To znamená, standardem není mít dvoudenní volby, standardem je mít jednodenní volby. Takže ano. To, že volby v České republice jsou nestandardní, znovu opakuji, nestandardní i dokonce v rámci Evropy, no tak to je prostě fakt. To je fakt, když jsou to dvě země, já nevím, 30, anebo z 35. Takže to je pochopitelně, tak to je. Ale znova vás vyzývám a prosím, tím, čím si to opravdu zkontrolujeme, tak jsou potom především ty volební komise. Členové, ano. Hlídat volební místnosti, to asi není už v našich silách, ale to, co můžeme udělat, je skutečně kontrola ve volebních místnostech a to je, myslím, že velice důležitá věc. Ano, takže výzva ještě posluchačům opět, aby se přihlásili do těchto volebních komisí, dostanou za to i nějaký korunky a pomůžou dobré věci. Ty jsou od státu. Samozřejmě jsou od státu. To vypadá, že je to 100% a je to jasná věc. Mm-hmm. Tak, pane, já ještě na závěr, abych byl trochu slušný, tak ještě panu Doleželovi dám slovo, jestli něco chce říci a pak už to ukončíme. No, pane Hlávko, to se brát, že jste řekl, abyste byl slušný. Ano. Já to potvrzuji, že slušný jste. A jenom na závěr bych řekl k tomu to, že ono v podstatě, jak se říká, nezáleží tak moc, kdo hlasuje, ale kdo bude počítat ty hlasy. Mm-hmm. Na tom záleží. A proto je důležitý, aby ta kontrola nad těma hlasama byla co největší a tudíž, aby skutečně ty lidi se zúčastnili v těch volebních místnostech a pomáhali v těch volebních komisích. Aby zaznamenali ten co nejlepší nebo nejhladší průběh při těch volbách. To je velice důležitý. To je snad i důležitější, nejdůležitější, co může být. Takhle. A jinak zdravím pana Okamuru a přeji mu dobré noci. Děkuji, do Ameriky. Rád se vás slyšel. A se daří. Tak, dobře. Výborně. Já vám dám prostor se rozloučit s posluchači a diváky a ukončíme dnešní pořad. Tak vážené dámy a pánové, děkuju moc, že jste vydrželi dvě příjemné, z mého pohledu velice příjemné hodiny a těším se zase naslyšenou, ale i naviděnou v dalším pořadu Svobodného vysílače a panu Hlávkovi přeju taky, jak se daří. Děkuju. Já se samozřejmě ještě vás chvilku poprosím, abyste mi zůstali, my se domluvíme na dalším termínu případně, ano? Takže vydržte chviličku ještě mi na spojení. A jinak já se s váma taky loučím se všema, děkuji moc za dnešní pořad, jak panu Doleželovi, tak především panu Okamurovi. Mějte se krásně a poslouchejte dál Svobodný vysílač CS. Dobrou noc. Dobrou noc. S vírou, že se vyplatí být a hledat.